Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě víte z našeho programu, dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio přijel na poslední chvíli, takže Tomio, vítej a dobrý večer. Tak přeju hezký večer tobě i posluchačům. Tak máte první zasedání sněmovny za sebou. Ano. A my, co jsme to sledovali v tisku, protože jsme neměl čas na to sledování nějaký televizi, tak jsme byli zhrozeni tím, jak tato současná koalice 4 roky nadávala Babišovi, že je nedemokratický, ale minulá vláda dala opozici místopředsedy, předsedy výborů, členy různých komisí nebo výborů, a tato vláda podle paní Pekarové vůbec se nebude s SPD bavit, protože jsou to extrémisti, protože jsou provlastenečtí a mají ve svém názvu přímou demokracii. Tak jak ty hodnotíš to chování a jednání této skvadry, já tomu říkám skvadra, protože to s politikou a to je politikaření a s demokracií nemá vůbec nic společného. Tak ještě jednou hezký večer, tak jako samozřejmě my to hodnotíme negativně, ale taková je politická realita, takým způsobem rozdali voliči politické karty. My samozřejmě nebudeme skládat zbraně a budeme dál bojovat za náš program, to je pochopitelné. Protože jako nehledě na to, jestli má tedy SPD adekvátní zastoupení, tak prostě k tomu se ještě dostanu. No je to ještě se nás snaží v podstatě, úplně se nás snaží odstranit z té poslanecké práce. A oni prostě, paní Pekarová Adamová vlastně řekla minulý týden v rozhovoru pro Deník, kde se jí přímo ptali, co teda je na SPD tak nedemokratického a tak extremistického, že nás nechtějí, aby jsme měli zastoupení ve sněmovně v těch orgánech. Ona řekla na rovinu, že jsou to dvě věci. A to, že prosazujeme za prvé referendum o vystoupení z Evropské unie, a za druhé, že chceme zrušit Senát, což je ohrožení demokracie obojí. Takže to je opravdu úplně šílený. Ještě tam zmiňovala přímou volbu, že jste pro přímé, no to jsou ty referenda, ano. A je to úplně šílený, to znamená, ale my jsme to věděli, mě to nepřekvapuje samozřejmě, to jsme přeci věděli tohleto. Já jsem na to upozorňoval celou dobu i před volbama, že nemáme 3-6 hlasy na vlastenecké scéně, že prostě u vlády bude TOP 09, Piráti a další, a došlo na moje slova, bohužel. Protože se ty hlasy rozstříštily a propadly ty hlasy pro Volný blok, propadly hlasy pro Trikoloru, pro přísahu Roberta Šlachty. No a výsledkem je, že tady je v podstatě bude vláda těch stran, který to k tomu se ještě dostaneme. Teď oni s těma asociálníma návrhama už prostě začali, že jo. A finále teda je takové, že oni se snaží odstranit vlastně SPD z práce ze sněmovny, jenom protože prosazujeme vlastně demokracii, referendum, chceme zrušit Senát a tak dále. Což jsou přitom úplně legitimní názory, jsou to demokratické názory, když Senát zrušili ve Švédsku, referendum vystoupí se uproběhlo i Británii, tak to by znamenalo, paní Pekarová by tímto říkala, že Švédové jsou extrémisti a Britové taky. To přeci není možné, že jo, jako to jsou nesmysly. A teď se nás snaží aktuálně odstranit i z adekvátní práce ve výborech, ta pětikoalice, protože samozřejmě platilo, i za Andreje Babiše to platilo dokonce, že prostě když jste byla opozice, když byl někdo v opozici a my jsme byli v opozici, tak třeba vám dali jeden silnější výbor, jeden teda slabší vám dali, no ale oni absolutně to válcují úplně natvrdo, no takže nám dají dva ty nejméně vlivné a nejméně medializované výbory nám chtějí dát, a to je kontrolní výbor a petiční výbor, aby nás v podstatě z té sněmovní práce pokud možno vyřadili úplně. Takže to je úplně neuvěřitelná arogance. Já samozřejmě tady nebrečím, prostě já o tom informuju, je to další prostě memento a mně připadá, že prostě
Můžu to vysvětlovat horem a dolem, volič SPD to chápe, ale jsou tady i mnoho dalších voličů na vlastenecké scéně, kteří se bohužel zvolili strany, kde prostě propadly ty hlasy. My samozřejmě si těchto voličů také vážíme v tom smyslu, že bychom jim rádi nabídli prostě program SPD, abychom netříštili už ty hlasy příště, že je to hrozná škoda. No a samozřejmě my jsme měli zájem aspoň o nějaký výbor typu bezpečnostního výboru, výboru pro obranu, zahraničního výboru, hospodářského výboru a podobně, které jsme měli minulém volebním období. To nám samozřejmě nedali ani jeden, aby prostě SPD pokud možno vymazali úplně ze sněmovní práce. Takže samozřejmě ta sněmovní většina nás teďka bude válcovat a je to škoda, protože kdyby ty hlasy prostě, kdyby nepropadlo těch 250 tisíc vlasteneckých hlasů, kdyby se nerozstříštily ty síly, tak tady u vlády vůbec nemuseli být Piráti, TOP 09 a další. Ne. Tak ten poměr mohl být prostě o něco opačný. Kdy tady propadlo dohromady milion hlasů, z toho 250 čistě vlasteneckých hlasů, 250 tisíc. Ano, 250 tisíc. A což je v podstatě téměř 5% všech hlasů, jako 4 až 5%. No a je to prostě strašná škoda. Takže v každém případě já budu bojovat dál, my, jak říkám, dál budeme bojovat. Oni nás budou samozřejmě válcovat touhletou hlasovací mašinérií. My ale budeme dál prostě oponovat, my budeme tvrdou silnou opozicí a dál budeme stát za naším programem, za občanama a doufám a znova prosím občany, aby prosím netříštěme síly. Říkám to před každýma volbama. Budou příští rok na podzim. No, přitom už nás, už dostatečně nás vytrestali, myslím, všechny ty volby do Evropského parlamentu, kde sice máme dva europoslance a všichni vidíme, že například Ivan David prostě odvádí skvělou práci, ale jak víte, jenom to připomenu a probírali jsme to tady na Svobodném rádiu, tak nám jeden mandát utekl, právě protože se rozčíštili hlasy, zase směrem tenkrát k subjektu, který zase to tříštil, ten Lubomír Volný, Klára Samková, další to zase v podstatě záměrně rozčíštili ty hlasy a utekl nám právě o ty hlasy nám těsně utekl třetí mandát a na náš úkor získala TOP 09. Jako před těma 2,5 rokama. To znamená, prostě opakujou se tyhle ty chyby na vlastenecké scéně, že my vlastenci se neumíme prostě, my co vidíme konzervativní hodnoty, co máme vlastenecké smýšlení, tak prostě pořád se neumíme prostě spojit pod tou jednou vlajkou SPD, protože přeci už další a další volby, několikáté volby, se ve volbách potvrzuje, že SPD je jediným hegemonem na vlastenecké scéně. Jsme jedinou stranou, která má vždycky přes 5%. Proto přeci je zcela zřejmé, že hlas pro SPD nepropadne. Je zcela zřejmé, že SPD je schopno prosazovat politiku na vlastenecké scéně, prostě na parlamentní úrovni, na úrovni europarlamentu. A přesto jsou tady snahy o to tříštění těch sil ze stran různých prostě neúspěšných politiků, už si to řekněme na rovinu, protože to ne, protože to říká Okamura, ale občané to vyhodnotili volba. Voliči je to fakt. Je to fakt. Je to, který to na základě hlasování občanů, nikoliv Okamura. To znamená, a mám takovou obavu, že znova se tady budou znova během volebního období tady vznikne určitě zase nějaká politická síla, který budou mít za úkol rozčíštit a oslabit prostě SPD a vlasteneckou scénu a znova, aby právě naopak jejich cílem je, aby u vlády tady dál byly ty probruselské síly. No, já si myslím, že a teď něco řeknu a uvidíte, že až se tady budeme za pár měsíců bavit, nevím, jestli za půl roku, za rok nebo už za 3 měsíce, to ještě nevím, protože je to příliš čerstvé. Uvidíte, že teďka dojde na moje slova a že lidi budou skřípět zubama, občani. Skřípět zubama, protože budou bez peněz lidi, nebudou mít peníze, ale všechno to bude kvůli tomu, že vyhrála tahle ta pětikoalice a že jsme zbytečně rozšířili síly. Já jsem tady na to varoval. Už teď to u té pětikoalice vidíte. Jo? První, co udělali, je, že plánujou řídit 3 nové ministry funkce, ano. Místo 15 ministrů 18, ano. Protože jich tolik v té koalici, tolik je tam prostě zájemců o korítka. Vlčáků, který chtějí prostě sosat z veřejného rozpočtu. Že oni museli rozšířit počet ministrů o další 3, což je mnoho milionů korun ročně na každého toho ministra. On má řidiče, sekretariát, mluvčí, poradce. To jsou prostě desítky milionů korun jenom na toho ministra navíc, na jednoho. Jak víte, tak minulý týden právě
politici, senátoři za STAN, KDU, ČSL, TOP 09, za ODS, ale i za ČSSD a za Hnutí ANO, odmítli zamrazení platů politiků. Jo, no takže my jsme to sice podali znova minulý týden ten zákon, ale nemá šanci projít, pochopitelně. To jste viděli včera na tom hlasování. To absolutně nepustí ani na program, ten náš návrh zákona. Takže my děláme, co můžeme, ale prostě jsme v opozici, nás 2200 a válcují to tam ostatní. A tak když dokonce i senátoři Hnutí ANO hlasují proti zamražení platu politiků, tak ten zákon stejně přes senát neprojde znova, že jo? To je prostě evidentní, jo. Ale on neprojde ani ve sněmovně. No, neprojde teď už ani ve sněmovně, logicky. To znamená, sami si přidávají tihleti politici, a to ani nemluvím o tom, že vytvořili jedno místo předsedy sněmovny navíc za 20 milionů korun. Za 20 milionů korun, upozorňuji, z veřejných peněz, jenom aby prostě nakrmili Piráty, kteří mají pouhé 4 poslance, kterým to místo přitom normálně vůbec nikdy v historii nebylo, že by strana se 4 poslancema mělo zastoupení vedení sněmovny. Naopak se nikdy v historii nestalo, že strana s 20 poslanci by to místo neměla v tom zastoupení sněmovny. A jenom z toho důvodu, že máme jiné názory, to je úplně neuvěřitelný. Mm-hmm. Mimochodem Jaroslav Bašta k tomuhle tomu říkal, Jaroslav Bašta, to je teďka nový poslanec SPD. Je to jediný poslanec ve sněmovně, který je disident a byl zavřený za své názory v minulém režimu, v 70. letech, byl zavřený za své názory ve vězení. A je to signatář charty 77. A ten mi říkal, bavili jsme se o tom už asi dvakrát, a říkal, no to je neuvěřitelný. Kam se teďka vracíme po 30 letech, on by se nenadal v úvozovkách na starý kolena, on, který byl vlastně perzekovaný za názory a byl vyvězený za ně, že teďka tady zase začíná v podstatě totalita, jo, a totalitní vlastně režim, jako totalitní, on neříkal totalitní režim, ale že se omezují nepohodlné názory, které nejsou komfortní prostě s establishmentem. No hrůza teda vám musím říct, jako kam to teďka jdeme. Já samozřejmě, jako my budeme bojovat naplno, to vás ubezpečuju. Samozřejmě, že ano, protože ten mandát máme samozřejmě silný, volil nás v podstatě 10% občanů. Ale hlavně teďka jsem chtěl říct ještě další věci, co už přeci chystá ta koalice, řeknu ještě dvě krátce. Za prvé řekli, že jsou proti zvýšení tarifních platů policistů, hasičů, pracovníků v sociálních službách, samozřejmě vojáků a učitelů a dalších. Ale prostě, takže policisti, ty nám úplně masově začali psát už. Pracovníci v sociálních službách taky mají těžkou práci, tam v podstatě se i těžko nabírá jako noví pracovníci, protože fyzicky náročná práce, kdy musíte překládat pacienty a podobně a koupat je a všechno, to prostě to není jen tak prostě. A ne všichni tu práci chtějí dělat a ty lidi je potřeba ohodnotit prostě finančně. SPD podporuje zvyšování tarifní platů u těch potřebných profesí, záchranářů, členů integrovaného záchranného systému. Přeci si nemůžeme na tedy vzpomenout, až když nás někdo vykrádá, nebo až když je nám špatně. Nebo nám hoří. No, nebo nám hoří, to prostě nejde, jako jo. Já neříkám prostě, takže tyhle ty profese typu hasiči, jako jo, policisti, ty je potřeba, nebo pracovníky v sociálních službách, tam je potřeba zvyšovat ty platy, protože já jenom připomenu, že u policistů ze zákona oni si nesmí přivydělat. No. Jo, oni si mohou přivydělat pouze přednáškou o policii, když to řeknu. Jo? Ale prostě oni si nesmí normálně přivydělat. Teď si vemte, že inflace má být 6%. Takže já jenom upozorňuji na to, kam už tahle ta... A já jsem na to upozorňoval. Ještě nevládnou s tím přišli. Co se týče covidu a co se týče zdravotních věcí. No, jako řada občanů mi psala, a já sdílím jejich zděšení, ale těžko s tím něco udělám, když si to voliči takhle zvolili a navíc se rozčíštili hlasy na vlastenecké scéně. Přitom jsem opakovaně vyzýval, že se nemá volit Volný, jako že se nemá volit Trikolora. Ale my jsme to tady protože říkali, nemají šanci. My jako jsme to tady říkali 3/4 roku každý den. No, ale já jsem to neříkal pro to důvodu, že bych nebyl demokrat. Já jsem říkal, že je jasný, že nemají šanci a že to propadne ty hlasy. A že se přepočtou ty hlasy Pirátům a podobně a ODS a dál. A došlo na moje slova. Prostě je to smutný. Ale prostě já už prostě nemůžu víc udělat. Dali jsme to i do předvolebních novin, občané to četli. Přesto se ty hlasy rozstříštily. A teďka bych šel k věci, zdravotní věci. Horký kandidát na ministra zdravotnictví Vlastimil Válek za koalici Spolu, tak když se ho ptali v televizi CNN, jestli mu připadá normální, že babička čekala 6 hodin u lékaře, tak on řekl, že mu to připadá úplně normální jako, a dodal ještě dvě arrogantní věty. No, že si máme prej zvykat za jejich vlády nové, že jo, že kvalitní péči nemůže mít každý. A pak dodal ještě třetí větu, to máte jako, když chcete chodit na Barcelonu na fotbal. Můžete, ale musíte si to zaplatit. A ještě dal jeden dodatek. V Anglii se čeká na zdravotní péči i několik dní.
No to je, ale Anglie má trošku jiný systém, že jo? No ne, ale on to tam řekl. No jasně, Anglie má systém jako hodně privátního zdravotnictví, jo, tam je to jinak postavený. Taky mají jiný platy, ale já jsem chtěl říct jinou věc, že omlouvám se, že místo, aby minister zdravotnictví řekl, ten, který je horkým kandidátem, udělám všechno pro to, abych zkrátil dobu čekání. Tak on se ještě vysmí arrogantně do obličeje, protože on sám tady je náměstek fakultní státní nemocnice, fakultní nemocnice v Brně. No tak já chápu, že on a jeho příbuzní nečekají a jeho známí. Jo, že si všechno zařídí. Ale co běžný občan? Jako to je prostě neuvěřitelný a teďka ještě navrhujou koalice Spolu, kdy ten člen jejich nový expertní komise covidové, tak teďka ten Marian Hajduk teďka navrhl, aby byl lockdown škol na 14 dní. Že jo, to znamená, oni říkali, že nebudou lockdown a Vlastimil Válek, jej horký kandidát na ministra, řekne, že navrhuje lockdown pro neočkovaný. A Marian Hajduch, který je expertem za koalici Spolu, taky druhý ještě jeho kolega, tak řekne, že chce udělat lockdown škol, zavřít školy. A no to je to, vrchol. Oni chtějí eliminovat neočkované důchodce. To znamená to uzavřít je doma. Ale chtěl jsem se zeptat to bylo zpátky k té sněmovně. To znamená, že je naprosto jasné, že vy jste měli několik předsedů, místopředsedů těch výborů, protože ať je Babiš, jaký chce, dodržoval nějaký zákony demokracie. On proto dodržoval ten poměrný systém. No. To znamená, že vy nebudete mít ani členy těch výborů, třeba bezpečnostního nebo branýho, nebo se jedná jenom o to, že vás nepustí do vedení? Tak, budeme mít sice členy, ale to je další věc, kterou ta pětikoalice vymyslela účelově samozřejmě účelovým způsobem. O tom se v médiích nikdy nemluvilo, ale oni totiž ponížili počet členů výboru. Přitom to není honorovaná funkce, jo? To je zdarma být člen výboru, jo? Takže na to jenom upozorňuji, že to není funkce, která je placená. Takže jedno, jestli členů výboru je 20 nebo 16, jo? Je to jedno. A oni ponížili počet členů výboru tak, aby na SPD v řadě výborů vycházelo jenom jeden člen. Jasně. To znamená, aby jsme neměli zastupitelnost žádnou a aby samozřejmě jsme oslabili. To znamená, doteď jsme měli i v těch menších výborech, měli třeba ty výbory 18 členů, takže při výsledku 10% nebo takhle nám to vycházelo celkem, když se to přepočítalo všechno dohromady, tak třeba na dva členy výboru. Takže jsme tam měli, se mohli i prostě poradit, se mohli, líp se mohli připravit. No a teď to vychází tak, že v těch menších výborech máme jenom jednoho, že jo? Jo, takže opět je to snaha o to nás oslabit samozřejmě. No a prostě válcují to neskutečným stylem, jako to mají připravený. A opravdu teda, znova říkám, já jsem profesionál, SPD, my jsme profesionální strana, jo, jsme velká strana, takže my přesně víme, nás to nepřekvapuje, my s tím umíme pracovat, budeme s tím pracovat, to vás mohu ubezpečit, my jsme plný sil energie, budeme s tím pracovat, budeme samozřejmě tvrdá nekompromisní opozice, to ještě přijde, protože musíme počkat na to, až bude důvěra vládě, protože teď není, že jo, teď ještě tady je jiná vláda. Bez vlády, v podstatě to je vláda v demisi. Přesně, takže to všechno přijde, ale problém je, že není čas, jo, protože lidem chodí složenky, lidi nemají peníze, hrozně se zdražují energie. A teď si vemte, že ta dosavadní vláda Andreje Babiše tam v tomhle nedělá nic, protože ani nic se navrhovala. No ta to v podstatě způsobila tím prostě tou nečinností. Ještě, no i činností, teda, protože souhlasili s Green Dealem, se zeleným údelem. Andrej Babiš souhlasil minulý rok vlastně servilně v Evropské unii, protože to vyměnil za dotace, já jsem na to upozorňoval. Za dotace teda pro svoji firmu konkrétně, pro Agrofert. No a teďka tady nastupuje nová pětikoalice, která se ukazuje, že taky nemá žádný řešení na to, protože tím jediným řešením je skutečně vrátit se k energetické soběstačnosti a bezpečnosti, jo, prostě dělat si vlastní energetickou politiku, tak jak to předvádí Poláci teďka, proto ten důl Turov, že jo, samozřejmě, tak jak to předvádí Maďaři, kteří si nasmlouvali už energetiku přímo s Polskem, bez Evropské unie. Přímo s Ruskem. Přímo s Ruskem si nasmlouvali Maďaři, bez Evropské unie. No a samozřejmě tato nově vznikající pětikoalice, protože vznikla s podporou Evropské unie a Washingtonu, což je jasný, protože proto jim museli naslibovat zvýšení výdajů na zbrojení na 2% HDP. Ano. Dneska je to 1,34%, to znamená další desítky miliard korun ročně navíc. Přitom rozpočet deficitu, lidi nemají peníze, takže přesně jsem na to upozorňoval.
Já jsem říkal, uvidíte, že vezmou hasičům, policistům jako prvním, že se nemůžou bránit ty lidi a pracovníkům v sociálních službách, že to jsou státní zaměstnanci a v podstatě nemají, oni nemají alternativu. Uvidíte, že si je vezmou jako rukojmí. Hned k tomu došlo, já jsem to říkal v neděli v partii na Primě mezi 11 a 12 a po 12 hodině vystoupil v České televizi, vystoupil Zbyněk Stanjura, místopředseda ODS, a jeden z lídrů koalice Spolu a už to řekl, že přesně hasičům vezmou, policistům a pracovníkům sociálním službám, vojákům samozřejmě a dalším učitelům. Důchodcům zrušejí ty slevy na jízdném a studentům. Ano, důchodcům, studentům přesně šáhnou na peníze důchodcům a studentům mu řekli, no, ještě další hrůza je, ale to si počkáme na to, jak to teda, jaký bude finální návrh, jak teda jejich poslanec Skopeček, dneska je to toším dokonce už místopředseda sněmovny, byl včera zvolený Skopeček za ODS, no, tak jak mluvil o důchodcích a o důchodové reformě. No tak to ano, teda opravdu je hrůza. Ano, protože četl jsem. No to se v podstatě dneska pracující lidé se stěží dočkej důchodu. On řekl pádem, jasně, no, úplně na rovinu, no, jasně, že lidi, kteří v budoucnu půjdou do důchodu, takže si musí na ten důchod našetřit sami, protože ty důchody nebudou. No, a nebo budou tak nízký, že se toho nevyžijou. Ale už neodpověděl na otázku, proč teda všichni odvádíme důchodové pojištění. To, čemu teda vlastně? Na co? Na co? No, samozřejmě na to zbrojení, no, že jo? Jistě, že jako anapolitické neziskovky a podobně. No to je šílený. Je to opravdu šílený, ale tady nebudeme teďka brečet nad rozlitým mlíkem. Voliči prostě ale před měsícem rozhodli ve volbách. Rozhodli, tak prostě ano. Rozhodli, je to prostě vůle voličů. Nás je 20 prostě, válcuje to tam prostě, válcuje to tam, bude tam válcovat většina. Bohužel i hnutí ANO, musím říct, že se někteří přidali k té většině, protože když jste viděli včerejší volbu místopředsedy sněmovny, tak ani všichni poslanci hnutí ANO nebyli schopni podpořit kandidáta SPD. No jestli, že ne. Protože nás tam bylo hnutí ANO a SPD dohromady 92. Ano, 92. No a v prvním kole jsem dostal 80 hlasů a v druhém 87. To znamená, je tam několik poslanců hnutí ANO, který naopak klidně jsou schopní podporovat tu koalici. Tu pěti koalici. Jasně, takže jasně. Jako oni si zamnuli ruce v té pěti koalici, že zjistili, že nemají 108, ale zjistili, že mají klidně 115. Ano. Já si umím představit, který poslanci to jsou hnutí ANO. Podle mého názoru jsou to přesně ti poslanci kolem hejtmana Moravskoslezského kraje Ivo Vondráka, protože ten už se vyjadřoval jako v minulosti takhle. To je bývalý ODSák, že jo. A takže to opravdu vypadá velmi špatně, musím říct, jo. Takže to, co se můžeme, to, jako, jaký je řešení, je, že samozřejmě lidem dojde co nejrychlejší trpělivost, doufám, jako občanům, protože v okamžiku, že nemůžete zaplatit složenky za energie a že nemáte peníze, tak samozřejmě a ta vláda to má za úkol vyřešit, ona to musí vyřešit. A pak, když to nevyřeší, tak opravdu lidi by měli doulit okamžitě, jo. By měli doulit prostě a my samozřejmě budeme tlačit na tu opozici, my budeme tvrdou opozicí, budeme o tom pojmenovávat. A když mají hlasy, tak co asi můžete dělat, jo? Protože za těch věcí se nerozhoduje ani ve sněmovně, rozhoduje se ve vládě, to chci upozornit. To znamená, kdybyste se víc blokovali sněmovnu, tak s tím nic neuděláte, protože konkrétně třeba covidová opatření se rozhodují ve vládě. Konkrétně i třeba ta opatření vůči energetice třeba, taky se to rozhoduje ve vládě, to se nerozhoduje ve sněmovně. Jo, takže znova říkám, že je to prostě, no prostě já jsem na to upozorňoval a došlo k tomu a je to, bohužel, musím říci, že je to kvůli tomu, že se roztříštily ty hlasy. Je to škoda, protože kdyby ty hlasy, ty 250 tisíc vlasteneckých hlasů dostalo SPD, tak tady není teďka ta vláda pětikoalice. Není tady a je to strašná škoda. Dalo by se s tím, co na nás hrne Evropská unie, tak by se s tím dalo přece jenom něco dělat. Jo? Když to takhle se nedá dělat nic. Ale to mi jo. No, za minulého vlády... To dá, my budeme samozřejmě upozorňovat na to, budeme argumentovat. Ale kdyby byla vláda... Ale stejně je tam vždycky ta 108, 115 vás tam prostě přehlasuje. Ve finále vás vždycky přehlasujou. No a další alternativa, dalším prostě řešením je za rok jsou volby, ale to bude tvrdý rok, protože lidi fakt nemají peníze, spousta lidí na ty energie a podobně. Všechno se zdražuje strašně. A jestli v komunálních volbách samozřejmě, kde znova by získala hodně hlasů ta pětikoalice, tak pro ně to bude další impuls ještě přitvrdit. Ne. To znamená, proto já už jsme se o tom bavili v SPD i na poslaneckém klubu,
že chceme sestavovat prostě co nejvíc komunálních kandidátek, takže jsem chtěl podprosit i vás, prostě určitě máte mezi svými známými členy SPD a podobně, jestli máte ve svých obcích, městech nějaký osobnosti, i nestraníky třeba, jo, i nestraníky, který víte, že mají vlastenecké názory nebo konzervativní, zkuste si s nima promluvit, jestli by třeba, jestli by nekandidovali za SPD jako nestraníci, jestli byste nesestavili tam kandidátky, protože právě výsledek těch voleb, těch komunálních, který bude, a hlavně budou výsledky v volby v Praze taky budou, tak to bude ten impuls, to bude vlastně další referendum o tom, jestli lidi chtějí takovouhle vládu nebo ne. No a prostě... Já jsem chtěl něco jiného tam, jo. No. Vy jste přece jenom, se vám podařilo díky, řeknu, diplomatickému jednání ve sněmovně prosadit i z opozice nějaké zákony. No to jo. To teď nehrozí. Ptám se. Teď asi ne. Teď nehrozí. Dám se, Tomio. Budete teďka mnohem a mnohem tvrdší, když nebudete muset... A to muset... my jsme byli tvrdí vždycky, to takhle není... Já bych byl daleko tvrdší. Prosím vás, my jsme byli tvrdí dostatečně a tvrdost nerovná se prostě mlátit tam někoho, anebo prostě, vytrhávat mikrofon ze stolu. Tady vidíte, že ta podpora takového jednání je v podstatě ve volbách voliči ukázali, že je prostě minimální podpora takového jednání, jo. Ale chtěl jsem jenom říct, že my samozřejmě, jako jestli někdo měl pocit minulý volební období, že naše prostě přístup jako politický, že byl nějak málo tvrdý, rozhodně nebyl. A proto mimochodem, protože jsme prostě pracovali politicky, tak, ano. Tak jsme se nám podařilo prosadit řadu zákonů. Třeba tak už je po volbách, tak jako nevím, jestli má teďka jsme se to všechno vyjmenovávat, ale například já začnu trošku z jiného soudku. Díky SPD od loňska platí zákon na zpřísnění sankcí za týrání zvířat, protože to teda říkám z toho důvodu, že včera jsem dal fotografii s pejskem, kterého si koupil kolega, mělo to velký ohlas na sociální síti, tak teď se mi to tak přišlo, že my máme rádi zvířata prostě v SPD, jo, a opravdu nesnáším, když někdo týrá zvířata. A taky jsme v tom osamocení. To je návrh zákona, který podala dnes už bývalá poslankyně SPD Monika Jarošová, a moc jí za to tady děkuju, protože odvedla výbornou práci, protože byla chovatelkou zvířat. Tak opravdu se tomu věnovala dostatečně. Dál prostě díky nám zrušení superhrubý mzdy, že jo, teď to bylo díky hlasům SPD, aby pracující lidi měli o něco víc peněz. Samozřejmě neprošla nám sleva na poplatníka zvýšení, aby i ty nízkopříjmoví ještě měli, když ta více peněz. No, prošlo nám zrušení daně z nabytí nemovitosti, to byl návrh SPD, paušální dan pro živnostníky, která už platí, to byl taky zákon SPD, že jo, takže... Jako ty zákony, který byla tam řada další zákon, třeba, že pracující rodiny s dětmi mají, teď už to platí, tak budou mít teďka nově, to už podepsali prezident, teď nevím, jestli to platí od 1. ledna, nebo už to platí, jestli to bude platit až 1. ledna, že pracující rodiny s dětmi budou mít teďka nově o 500 korun vyšší přídavek na děti, to znamená 6 000 ročně navíc. Jo, to je zákon Lucie Šafránkové, poslanky SPD, který už taky stoupil, už to podepsali prezident, ale teď nevím, kdy začíná ta platnost. Jo. To znamená, dařilo se nám řadu zákonů prostě prosazovat i z opozice, ale bylo to z toho důvodu, že ať si ohnutí, ano, myslím, co chci, tak když Andrej Babiš viděl, že máme nějaký dobrý zákon SPD, tak proto byli schopni nám zvihnout hlas, když viděl, že vláda to prostě opomenula. A nebyl prostě schopný to úplně smáznout. Když to tahle ta nově nastupující pětikoalice, to už vidíme z těch návrhů, to je absolutně asociální jako koalice. Absolutně asociální. A opravdu je mi líto opravdu těch slušných pracujících lidí nebo slušných, všech těch slušných důchodců, invalidů, že to, co budou zakoušet teďka za týhletý vlády, to bude šílený. A já už to, ještě ta vláda nevznikla, ale já vám to garantuju, že to tak bude. Bohužel. Protože je znám. Já je znám. Jako jo. A opravdu to jsou elity z velkých měst prostě, jo, který vůbec jsou odtržený od normálního života. Jo, to jsou politologové prostě a tak dále, který jsou úplně nemají prostě s běžným, hlavně s člověkem nižší třídy, myslím střední nebo nižší střední třídy, tím mám na mysli příjmově, tak s nima nemají vůbec nic společného tyhle ty lidi z této vlády. A to bude teda těžký, ale prostě je to výsledný voleb, tak co já s tím, že jo, to prostě, jo, já jsem z toho nešťastný samozřejmě a budeme bojovat na maximum, ale my jsme udělali, co jsme mohli, že jo, všichni Svobodný rádio, aby jsme to prostě vysvětlovali občanům. My jsme o tom taky mluvili, bohužel, já říkám, že platí ono, to už je hodně starý rčení, že každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží. A my díky tomu, jak národ volil,
tak si asi zase nic jiného než tohle tu skvadru nezaslouží. Ne, ale no. Další věc, Tomio. Teď se nám zase rozjíždí COVID. A ty máš vazby na Japonsko. Já jsem se dočetl, že v Japonsku, který má, jestli se nemýlím, to mě prosím osmobrav, asi 170 milionů, 130 milionů lidí, tak se vypořádalo s pandemií, oni tomu říkají pandemie, covidu, ale jak? Oni totiž japonští vědci zjistili, že očkovaní Pfizerem jsou nakažliví tím covidem, tím koronavirem a roznášejí to dál, byť nemusí mít i příznaky. Takže oni přestali očkovat tím Pfizerem, neobjednali si už od Pfizeru další ty vakcíny a začali COVID léčit ivermektinem ve velkém. A dnes včera jsem to četl někde v překladu, tak oni mají obrovské úspěchy s tím, že v podstatě jim ta epidemie začíná ustupovat. To je přesně to, co my jsme říkali ve Svobodném rádiu, vy jste to říkali, že nejdříve se má léčit a pak teprve vakcinovat jako prevence. Ale vím, že nebudete mít žádnou sílu, ale protože to, co předvádějí tenhle ta pětikoalice, no tak to je, to nemá s demokracií naprosto nic společného, to je, já bych to přirovnal ke stalinistickému politběru. No, co rozhodne ono, to platí a přesto vlak tak nejede. Tak spíš jako rozhodne ono, takže rozhoduje většina, tak to asi tak je, ale spíš znova se vrátím to, co jsem říkal já, že oni označují jako demokratické pouze to, když s nimi souhlasíte. A pak, když s nimi nesouhlasíte, byť prosazujete referendum, což je vrchol demokracie, tak vás označují za nedemokraty a extremisty. To je strašně nebezpečný. Takhle se to dělalo, to je opravdu nástup fašismu, nástup prostě tvrdé komunistické diktatury v 50. letech, kde kdo byl proti, buď seš s náma, nebo seš proti nám. Ano. Jo, a to je teda mimořádně nebezpečný. Buď seš s náma, nebo si nepřítel. A nebo si nepřítel, nebo si třídní nepřítel. A to je opravdu šílený. Musím říct, že se jim řadu lidí podařilo takhle teda, řekl bych, přesvědčit. To znamená, zrovna jsem dneska potkal jsem nějakého mladého člověka, který mi řekl, že program SPD, že záměrně vytváříme strach a že to mi okamžuje, že jsem politický biznismen. Já jsem říkal, tak za A, já jsem si vždycky vydělával ve svém podnikání více než politice. Jako jo, teda no teďka samozřejmě nemůžu podnikat v cestovním ruchu, protože se teďka nedá cestovat. A takže nevím, co je na tom za politický biznis, to jsem moc nepochopil. Ale oni, protože nemají argument proti programu, tak skutečně se jim, jak oni čtou tyhle ty sluníčkářský média takzvaný, tak prostě se jim podařilo těm politickým stranám a novinářům, kterým fandí, říct, že vlastně přímá demokracie a vlastnictví je politický biznis. Jo, to je úplně neskutečný. A řekl mi, že to, že jsme proti přijímání migrantů, že vyvolávám strach. No já už jsem nevěděl, co na to mám říct, protože to se nedá vysvětlit těm lidem. Tak jsem se mu tak chvilku vysvětloval, jestli teda půjde příkladem a vezme si nějakého migranta domů, aby nám ukázal to soužití. On říkal, no to takhle není, to takhle přeci není, vy on tady přeci nikdo nechce ty migranty. Já jsem říkal, no tak proč mi ale říkáte, že teda vyvoláváme strach, když je teda nikdo nechce, když s náma souhlasíte vlastně. To prostě, jako se to... Protože to jsou naučený klišé, který přesně, ale podařilo se to prostě jim to říct, prostě. Pak tam něco říkal, že se vyvolává tady, že když nebudeme v EU, že budeme v područí Ruska, tak já jsem mu říkal, počkejte, víte, že sousední Rakousko není v NATO a je v područí Ruska, tak na to neměl argument. Pak jsem říkal, Švýcar, ve Švýcarsku jste byl? On říkal, no byl. A je v područí Ruska, když není v EU ani na to? On říkal, no to je něco jiného. A jsem říkal, všem je to něco jiného. Jako jo, a soused Ruska je v podstatě Japonsko, i další země jsou područí Ruska. A to je zase daleko. A jsem říkal, no pořád nějaký výmluvy prostě, jo. Jako, to je opravdu se jim to, oni v podstatě se jim daří indoktrinovat i mládež, protože v podstatě to nám říkají mladí SPďáci, že prostě i na školách, že máme mládežnickou organizaci, že jo, mladí SPďáci, že jo, a zrovna jsem si měl, jsme zkusku, to je prostě výborný, úplně výborný mladý lidi, že jo, plní prostě jsou aktivit a energie, síly, takže u nás to vede prostě jeden takový klučina, jmenuje se Martin Malášek z Olomouckého kraje, prostě hrozně aktivní SPďák, mladý klub prostě, jo, a dává dohromady ty mladý SPďáky. A
což jsou všichni vlastně, co jsou s námi, mají podaný členství nebo jsou členové do 30 let, jo, tak ty se združují mladých SPDáci u nás. Scházejí se a prostě pracují na sociální sítě. To jo, ale jdeme k tomu o tom. No. Já mám jednu velmi důležitou otázku. Podle jednacího řádu stávajícího, který je nároveň zákona, tak tam se uvádělo v nějakém tom paragrafu, že může vyhlásit nebo vzniknout klub u politické strany kandidující samostatně. Tam nebylo o předvolebních koalicích ani slovo. Ano, budete to interpelovat a budete o tom ve sněmovně. To už je dávno vysvětlený, už jsou k tomu i stanoviska legislativního odboru, oni to ví, ta pětikoalice, proto teď na ustavující schůzi byly pouze 4 kluby. Jo, tam byly klub té jedné koalice, klub té druhé koalice, to znamená přednostní právo má pouze jeden z nich, jo, ano. A plus klub SPD, ano, oni jsou si vědomi. Tak, a teď oni se formálně rozpadnou a založí si pak své kluby. Takže takhle oni to obejdou. Jo, protože to, i když vznikne klub, přeci, když třeba jsou přeběhlíci poslanci, tak oni mají právo podle jednacího řádu, když jich bude, tuším, myslím minimálně 5, teď to nevím z hlavy. Myslím, že 7. No, teď nevím, tak si můžou založit přeci i přeběhlíci svůj poslanecký klub. Ano, to si založilo lidem tehdy. Tak. A to je přesně tenhle ten model, který oni chtějí aplikovat. To znamená, teď skutečně na té ustavující schůzi byly pouze 4 kluby. Formálně. Pouze 4. S tím, že poté, co proběhne ustavující schůze, je to jenom formalita, tak oni se formálně rozpadne ten klub. Ano. Formálně ho opustí všichni. Jakoby. Budou z nich jakoby přeběhlíci. Ano, jakoby, ano. Jo, jako když někdo opustí klub, ten politický klub. A oni si hned vytvoří vlastní kluby. A jak si ho budou moct vytvořit Piráti, když jsou jenom 4? No, to teďka právě si nejsem jistý, od kolika lidí ono to je. Není to od 3 náhodou kvůli zeleným? Já mám takový dojem, že to je od 3, ale pak jsem taky četl, že to je od 5. No, já teďka to nevím slavit, ten jednací řád. To je v jednacím řádu napsáno přímo, jo, ale teďka, kdybych mi ten dotaz dal předem, tak já bych to věděl. Nevadí, to se dá zjistit. Je to na internetu normálně, to není problém se na to prostě podívat, ale to si ještě podíváme o přestávce. No, jasně. Jo, bychom mohli pokračovat. Ne, protože já tohle to z hlavy nevím, protože jsem tenhle ten případ jsem prostě nezažil, když jsem byl místopředsedou sněmovny, takže teď to z hlavy prostě nejsem schopný říct. No, tak. Ale ten princip, co jsem ti řekl, tak je to ten princip. Právě proto spoustu občanů posílalo tenhle ten dotaz, proto jsme se na to taky zeptali a takhle oni to obejdou. Ano. Přesně takhle se to stalo, když se rozpadly Věci veřejný, ano. Že jo, tak se tam udělalo za tou Karolínou Pík nový klub. Stejně tak se to potom stalo s TOP 09, ano. Když se vznikla a opustil KDU ČSL. Takže ano. Oni to obejdou, takže tady je vidět, že ty zákony, včetně jednacího řádu, jsou v podstatě na nic, protože se to dá takhle lehce obejít. No oni, takhle, dokonce teďko tady čtu na těch stránkách, že oni to, tady už možná byly vlastně na té úvodní schůzi, ty kluby už byly všechny ty možný, ale prostě ten úvod byl formálně, že byly 4. A oni jako ty 4 se pak, že byly ty 2 koalice, pak se jakoby rozpadly a pak si vytvořili nově. Takhle oni to jakoby obešli. No, to prostě znamená, že každý bude mít svojího předsedu, další peníze, další ty. No jasně. Co říkáš tomu, že v kodexu Pirátů po celou volební minulý období tam řvali, že jsou zásadně proti slučování funkcí a proto navrhovali klouzavý mandát, který by teda měl platit, pokud to projde a podepíše prezident od příštích voleb. A teď už ho Piráti ohýbají, když by rád Ivan Bartoš byl ministrem a zároveň bych chtěl zůstat poslancem, tak už to ohýbají. Tak jak můžou lidi věřit Pirátům, když oni svůj vlastní kodex takhle ohýbají? Tak, prosím tě, tak už ti odpovím. Ano, tak. Jsou potřeba nejméně 3 poslanci. 3. Takže oni můžou. Jo, ano, teď koukám na jednací řád, je to tak, oni jsou 4 a tím pádem mají poslanecký klub. Jo, tady je to jasně napsáno v jednacím řádu. K ustavení klubu je třeba nejméně 3 poslanci. 3 poslanců.
Takže samozřejmě Piráti budou to. No jasně, tak oni už je ustavili, že jo. A největší sranda bude, oni jsou čtyři, budou mít 3 ministerstva, místo předsedkyni sněmovny. Já si neumím představit, jak bude řídit paní Pekarová sněmovnu, protože to je podle jejich vyjádření neskutečně hloupá osoba. A zeptám se tě jinak, co říkáš výroku... No, tak ještě k tomu kodexu, že jo? No. No, tak samozřejmě, oni mají kodex, který jim zakazuje souběh členství ve vládě s funkcí poslance. Ano. A já jsem se na to ptal pana Michálka. To je vlastně ten jejich poslanec, Jakub Michálek. Ano, ano, oni jsou tam 4. No, Bartoš, Michálek, Richtrová a Tanová, Kocmanová. No, jo, to osobně neznám, no, ale je tam taková... No, taková osoba, co je ta holka, no. Jo, teď nevím. Ale je to tak, jo. Ale, a přesně, já jsem se na to ptal Jakuba Michálka. A on mi řekl, že přeci nejsou idioti a nebudou skládat mandát poslance, když budou ministři. Takže on přímo jedná sliby chyby. Ještě před volbama říkal, že prostě je proti kumulaci funkcí. Dokonce navrhl zákon, to jsme navrhli spolu teda, já jsem taky podepsaný pod tím zákonem, proti kumulaci funkcí o takzvaném klouzavém mandátu. Ano, ano. To znamená, když by se někdo stal ministrem, tak aby když tak byl poslancem náhradní. Ne, oni už to nechtějí, že se dostali do situace, že by nemuseli být poslancema, a že by skončili ministrama, že už by nemuseli být poslancema. A navíc... Podívejte se, jaký jsou to prostě, jaký jsou to podrazáci, jaký jsou to lháři. Ano. Jo, ale tak asi to voličům jim to vyhovuje, jejich voličům té koalice Piráti STAN, že to takhle je, protože to je... Navíc, kdyby se vzdal toho mandátu v rámci toho klouzavého mandátu Ivan Bartoš, tak by přišli o jednoho poslance, protože náhradníkem v Ústeckém kraji je starostka Trmic, za STAN. Ano, ano, ano. Jo, takže by tam měli o jednoho poslance STANaři víc a Piráti byli jenom 3. No. Takže, co teďka udělají? Popřou sami sebe, jako obvykle. Prosím vás, prosím tě, já myslím, že teď neudělají v podstatě asi nic, protože jestli jste sledovali včera tu volbu místopředsedů sněmovny, tak jste si všimli, že pirátskou poslankyni tu Richtrovou, že na poprvý nezvolili. Ano. A víš, co bylo tím důvodem? Já jsem samozřejmě ty informace měl. No, nevím. Byly 2 důvody pouze. Protože za prvé jí chtěli ukázat, že protože teď poslední Piráti ještě neodsouhlasili to členství v té vládě. Ano, tu poslední. Koalici. Ano, ano. Takže to jim ukázala ty zbylí 4 strany. Jim řekli ty. Jo, tady vám teďka ukážeme, co bude následovat, když nebudete poslouchat. Oni to nepotřebujou. Jo, pozor, to je ten druhý důvod. První chtěli ukázat, uvidíte, co bude následovat, jako jo, když teďka vám ukazujeme zvýšený prst, abyste nedělali problémy. A druhý důvod je, že jim řekli, vždyť my vás vlastně nepotřebujeme. Takže to je prostě ta Piráti, to už je to prostě už jenom funkce. To oni chtějí už jenom funkce, už chtějí být jenom ukoryt. Oni jak vlastně se jim tam 19 těch minulých poslanců se jim nedostalo. Jo? Protože ta čtvrtá je nová, že jo? Z těch 4. Takže 19 minulých poslanců se jim nedostalo do sněmovny. Takže ti Piráti jsou pod obrovským tlakem, protože oni si nechtějí jít hledat práci jako normální lidi. Jo? Ale chtějí být náměstkama na ministerstvu a mít teplý trafiky. Takže Piráti, to se je ta strana, která měla být nový vítr. A je to ještě horší než všechny ty dosavadní. Prostě porušili úplně všechno. Kumulujou funkce, chtějí být ukoryt za každou cenu, prostě jako jo, všechny sliby už hodili za hlavu. No tak já si myslím, že by bylo dobré, kdyby do té vlády vlezli, protože já myslím, že by to mohl být konec už pirátské strany vůbec poslanecké sněmovně. Další otázka. Protože tohle to prostě voliči musí vidět. Další otázka. Už se tam dokonce ozvaly nějaké rozpory, nejenom při té volbě, jak si říkal, že to byla výstraha, ano. Takový memento mori, ale dokonce se tam i už dostávají do rozporu z řešení nějakých různých problémů. Já osobně jsem tady říkal v pondělí, ale minulý pondělí, hned že týhle vládě dávám maximálně 2 roky, protože tak, jak je tam vytvořený ten slepenec, kde jsou naprosto protichůdný, v podstatě protichůdný názory stran a cíle stran,
Jak to vidíš ty? Myslíš, že vydrží kvůli prachům, oni tam jsou kvůli prachům a moci, že to převáží a vydrží 4 roky a nebo se rozpadnou? Tak, co se týče těch politiků, ty jejich snahy, tyhle ty 5koalice, tak se to budou snažit udržet za každou cenu. Protože teď, když už to vidíme, ale řeknu ti hnedka druhý aspekt. Protože už podle toho, jak si přidávají počty ministrů, přidávají si počty funkcí, jsou proti zamražený platů politiků, přestože před volbama proto ve sněmovně hlasovali, po volbách už ne. Ano, ano. Tak a podle toho, jak začali válcovat to v té sněmovně, tak jsou neskutečně nenasytní. To teda musím říct, že nebyl ani Andrej Babiš takhle nasytnej. No, protože jemu stačilo, když inkasoval on ty dotace pro svoji firmu, což teda byly teda několik miliard ročně, takže ona to taky je velká nenasytnost, že pochopitelně. Ale co týče tý sněmovny a státní správy, tak vidíme úplně nevídanou nenasytnost. Nevídaný hlad prostě po korytech z veřejných peněz. Nevídaný úplně. Takže oni se nebudou chtít toho zbavit za každou cenu. Oni za každou cenu, ať s pirátama nebo bez pirátů, to budou se snažit držet, protože to je tolik peněz, tolik zakázek budou rozdělovat, že to budou se opravdu za každou cenu držet. Jo. Ale to, co může být ten faktor, a tady bych se rád spolehl na občany, jo, ten výsledek voleb mě ovšem trošku znejistil, tak to zdražování, jo, to neskutečné zdražování, který teďka bude všeho a je, tak na to ta koalice nemá recept. Protože nemůžete zároveň dělat politiku ve jménu Bruselu a Washingtonu a zvyšovat výdaje a platit prostě desítky miliard na blbosti. A zároveň nemůžete dávat peníze slušným občanům, protože už ty peníze nezbydou. Nejsou už ty peníze v rozpočtu. Ten rozpočet, takže oni, aby byli pro Brusel, tak potrbou občany. No, ale ty tím to naslibovali. To uvidíte. Právě proto oni nemůžou odstoupit od toho zeleného údělu EU. No. Jo, to znamená, to bude stát stovky miliard korun jenom za tyto následující roky aplikace zeleného údělu. Energie budou dál stoupat ty ceny, jako jo, ale problém je, že platy občanů nestoupají a ty složenky budou muset každý měsíc platit lidi. To je děsivý, to je šílený, co teďka bude, co to, takže ta vláda se velice rychle, podle mého názoru, jestli budou takhle postupovat, jak postupujou, a jestli budou postupovat podle toho, co říkají a co naslibovali, tak oni vlastně nebudou mít řešení na vyřešení toho zdražování. Nebudou mít řešení na vyřešení zdražování. My na to budeme samozřejmě tvrdě upozorňovat a občanům by podle mě měla velmi rychle dojít trpělivost. Já to opravdu doporučuji, aby jim došla trpělivost velmi rychle. A znova říkám, já si myslím, že bychom v takovým okamžiku měli jít opravdu masově do ulic. Jako jo, a my jsme připraveni to víc samozřejmě, ale prostě není možný ale dělat potom protest, kam přijde 500 nebo 1000 lidí, protože to naopak ta vláda, vládní pětkoalice řekne, helejte, teď vlastně jich přišlo 500 nebo 1000. Jo, jako takže nemá smysl dělat a naopak to využijou proti nám a ještě přitvrděj. Jo, jako myslím proti těm slušným občanům, proti těm lidem, jo. To znamená, je potřeba opravdu, takže já spoléhám na to, že občané už přestanou být neteční. Já SPDáci jdou k volbám, prostě já moc SPDákům děkuju. Ale vidíte, že je tady řada občanů, který nejenom rozčíštili ty hlasy, bohužel, ale je tady řada občanů, který volí tu pětikoalici, kteří zřejmě jsou tak bohatí, že jim to úplně jedno. Jo, a já si myslím, že každý ale bude mít příbuzný, každý bude mít babičky, dědečky a podobně. A opravdu za této vlády se bude zdražovat, to je prostě jasný. Jo, protože proto, abyste nezdražovali, já jsem ty recepty prostě nabízel před volbama, to jsou jasné ekonomické recepty, tak je potřeba podpořit zaprvé potravinovou bezpečnost České republiky, to znamená, my se musíme vrátit k potravinové soběstačnosti v základní potravinách, které lze pěstovat na území České republiky. My jsme byli ještě soběstační v 90. letech v těch základních potravinách, to znamená brambory, mrkev, hovězí, vepřový, kuřecí, petržel, celé. My jsme byli soběstační v 96%. No jasně, jasně, cibule a tak dále. Právě proto, aby jsme nebyli závislí na diktátu vlastně těch cen ze zahraničí. Jo? Aby jsme si mohli vlastně mít vlastně zemědělskou politiku. Druhou věcí je byty. Je potřeba zásadně zrychlit stavební řízení, zásadně podpořit obecní nájemní bydlení, podpořit výhodné manželské půjčky pro pracující rodiny, podpořit družstevní bydlení, protože je potřeba zásadně zvýšit konkurenci na trhu, aby právě nestoupaly tolik ty ceny. V neposlední řadě je to energie. Je potřeba odmítnout zelený úděl EU, ale to se rovná vystoupení z Evropské unie. To se rovná vystoupení z EU.
anebo tomu, co dělají Poláci, že odmítají zavřít důl Turov, jo, a protože jim to dělá 7% energetické spotřeby a oni prostě ho nechtějí zavřít, jo, a oni ho prostě nechtějí zavřít, protože by začali být závislí energeticky. A to prostě Poláci nechtějí. Samozřejmě ve finále to schytává i tam příhraniční oblasti České republiky. Přicházejí o vodu. No, ale je to obrovská chyba Babišovy vlády, protože oni místo, aby se s Polákama domluvili a Poláci nám zaplatili to odškodný, ty pokuty, co teďka platí do pokladny Evropské unie, oni to neplatí, ty přeci měli platit nám, jako ty peníze. Měli se dohodnout s náma, no, aby se na to vykašlal. No. Jo, jako a ty obce, přitom ta V4 je pro nás důležitá, my potřebujeme vycházet s Polákama dobře a Poláci určitě chtějí vycházet dobře i s námi, protože taky je tam vlastenecká vláda, nebo tam je vlastenecká vláda, u nás ne. A oni chtějí posilovat V4 jako alternativu Evropské unie, jim to absolutně vyhovuje, že jo, politicky vytvářet ten tlak všude možná, že i 40 milionů, oni si to můžou dovolit. Ale hlavně bychom na ty peníze, které by nám jako kompenzace zaplatili, mohli vyřešit ten problém ty vody právě v tom příhraničí, jako za ty peníze. Teď ty peníze oni mají platit Evropské unii, nikoliv nám, což je teda velký selhání teda té dosavadní vlády Andreje Babiše, jo. To znamená, takže co se týče toho zdražování, takže já jsem takže ta energetika, my se prostě musíme, a o mě je známo, že nejsem zastáncem nějaký velkým zastáncem jaderné energetiky, ale jsem si plně vědom toho, že Česká republika není schopná naplnit ten náš energetický mix bez jaderné energetiky. My nejsme země, která má silný větry, abychom tady mohli všechno mít ve větrní elektrárny. Nemáme prudký řeky, abychom mohli mít prostě hydroelektrárny, které by nám stačily. Nemáme prostě, my nejsme ten typ země z hlediska našeho podnebí. To znamená, my, abychom byli energeticky soběstační, abychom měli vlastní energetickou bezpečnost, musíme dostavit prostě bloky jaderných elektráren. No a samozřejmě zase Evropská unie tlačí na to, aby se to nedostavovalo, všechno se bude zdražovat, že jo, takže je potřeba se vykašlat prostě na ten zelený úděl EU, i kdybychom měli vystoupit z EU a dostavět Temelín a prostě si dávat českým občanům, dávat energii za prostě za zastropovaný ceny. Já to řeknu na rovinu, dneska nám to Evropská unie nedovoluje. Normálně za zastropovaný ceny. Ještě. Jo, energie, co se vyrobí v České republice, teď jsme ještě vývozci, a ať se nám pro občany. Jako ty Temelín je státní, já něco se, co se děje Dukovany. Proč prostě, my jsme všude možná nasmlouvaný v Evropské unii. Jako... Protože my jsme podle Evropské unii, já jsem tady měl odborníka, energetika. A vyvážejme jenom to, co je navíc, ale českým občanům to dávejme zastropovaně tu cenu. To bychom museli vystoupit. No jasně, že museli. Energetický evropský burzy. No jasně, ale ta energetická burza byla velkou chybou. No to byl podvod. No jasně, ty to protože byla... Poslouchej. Tam to prodáváme za pár korun. Protože no my si tady vyrábíme elektriku. No jasně, já to vím. A pro naše lidi, my si platíme přenosové sítě, poplatky za přenosové sítě. Ale Němcům, kterým my posíláme energii, tak tam nesmíme podle té energetické burzy účtovat poplatky za přenosové sítě, proto oni mají mnohem lacinější elektriku od nás, než my tady doma. No je to neuvěřitelné. Je to podvod na Čechy. Jo, máš úplnou pravdu. A znova říkám, když to jako udělám závěr, tak k čemu je ten, kdo je zastánce Evropské unie, tak se ho prosím zeptejme. I třeba, vážení posluchači, se ho zeptejte ve svém okolí, až vám toto někdo bude tvrdit, jak Evropská unie je skvělá. Tak se zeptejte, tak k čemu vám bude členství v Evropské unii, když nebudete mít ani na složenky na energie? Tak k čemu to je? Ale jako, k čemu to celý je, když se vám tak zdražují potraviny? Jako jo, že musíte šetřit a rozmýšlíte a obracíte každou korunu v ruce. Byť mnohem lepší je být prostě samostatnou zemí v takovém případě, která bude mít vlastní energetickou bezpečnost, v základních potravinách potravinovou soběstačnost, těch základních, které lze pěstovat na území České republiky. Znovu to zdůrazňuju, abych tady odvrátil ty lži toho demobloku, který tvrdil, že tady chceme pěstovat lanýže a banány a pomeranče, kdo to když řekl, my jsme to nikdy nic takového neřekli. Ale prostě... Tak ono, mezi námi, jestli to řekl demoblok, tak volažníží. Tak jsou blbci, protože u nás lanýže rostou. No, sice ne tak, jako třeba ve Francii nebo v Chorvatsku, ale rostou a jsou nějak jeden ten lanýž a dokonce vzácný černý lanýž, no, který má hodnotu asi 30 tisíc korun. A ho našla. Tak to je výborný. Tak jste si udělali něco na lanýžích. Tak to je super. No, takže opravdu my tady konkrétní řešení krátce řečeno nabízíme. A teď ta vláda, která nastupuje, ale byla to i ta dosavadní Babišova vláda, ale teď ta, která nastupuje, ona je nemůže použít i naše řešení.
Protože právě slíbili Evropské unii a Washingtonu, že budou zvyšovat peníze na zbrojení a Evropské unii naslibovali, už to dávají do toho připraveného vládního prohlášení, že vlastně tam podporují zelený úděl EU. Takže krátce řečeno, tady bude pokračovat zdražování. Ale jak? Bude, ano, bude. Ta vláda to nebude moc vyřešit. Nebude moc vyřešit, protože nemůže jít proti, proti tomu, co naslibovali. Zahraničí cizincům toho. A to nemyslím nějak xenofobně. No a teďka samozřejmě doplácí, bude na to doplácet normální český občan, který bude platit složenky a musí se nakupovat jídlo. To znamená, jako, proč o tom hovoříme, vrátím se zpátky pár minut zpátky, to tady spoléhám na to, že občanům konečně dojde trpělivost. Konečně, že snad dojde trpělivost a spočítají jim to u voleb. Protože k čemu jsou tady vzletné řečičky, paní Pekarové a pana Fialy z ODS a dalších a pana Rakušana, když lidi nebudou mít peníze a už to začíná, nebo už to probíhá teďka. Jako i ten krach tý Bohemia Energy, teď nechci hodnotit toho majitele a podobně, my jsme na něj dali trestní oznámení pro podezření, pro podvod a jak víte mnozí z vás, tak jsme ještě poskytli právní pomoc zdarma všem těm postiženým klientům, kdy našem webu www.sp.cz je zdarma ke stažení trestního oznámení, kde stačí vyplněno jméno a datum uzavření smlouvy a podobně a můžete to poslat hnedka na státní zastupitelství. Jo. Jako připojit se k tomu. No, aby si lidé museli platit právníky. No, jo. No, protože ona nejde podle českého zákona podat hromadná žaloba. Takže je potřeba podávat individuální žaloby. Proto my jsme udělali takhle zdarma náš právník. Ne takhle, my jsme ho zaplatili, ale pro občany je to zdarma, jsme to dali na web. Takže kdo jste z klientů Bohemia Energy nebo jste to, tak SPD okamžitě se snaží těm občanům pomoct aspoň tímto způsobem. No ale hlavně ten výkyv, ten energetický výkyv, tak samozřejmě jedna věc je, že podle mě oni to tušili, podle mého názoru v tom Bohemia Energy, proto těsně předtím, než tomu došlo, tak převáděli majetky ještě prý a podobně, že jo. Ale druhá věc je, že ty energetické výkyvy, Ta nestabilita těch cen určitých. Já vím, že tam těch faktur je víc. Ale mimochodem jedním z těch faktorů je bezesporu, jedním z těch základních faktorů je, že nemáme vlastní energetickou politiku. Jo, že tady se dělá politika ve jménu Evropské unie a ve jménu ciziny. Že jo, protože jako z logiky věci, kdyby jako v Rusku třeba, jo, teď nechci dávat, jako, teď nemluvím o politických věcech, jste měli vlastní zdroje energie a prioritou bylo prostě, aby na tom vydělávalo Rusko, aby prostě nejdřív Rusko a pak další. To samý dělá Čína, to samý dělá Japonsko. No tak pochopitelně potom k těmhle těm podobným věcím těžko dochází, že jo? Jo, když nejste závislí na nějaký energetický burze v cizině, na kterou nemáte ani potom vliv. No, přesně jo, tak. Teď je to z logiky věcí, že jo? Poslední před přestávkou. Kteří poslanci, jestli už víte, v SPD, kteří poslanci i při té mizérii se dostanou do těch výborů a do jakých? No tak my všichni poslanci, který máme, tak budou členem nějakého výboru, že aspoň jednoho. Je to škoda, protože my jsme měli zastoupení v minulém volebním období, že každý poslanec mohl být ve dvou výborech, proto jsme měli víc informací, víc jsme mohli rozvíjet naše programové teze. Mm-hmm. Teď to bude jenom v jednom výboru, takže je to i docela náročný podle odbornosti, protože takhle jsme to mohli rozdělit tak, že víc se mohli ty poslanci na základ odbornosti rozkročit. Teď nám samozřejmě se to hrozně těžko kombinuje, kde prostě máme třeba prostě poslance, který by se mohli věnovat třeba dvou věcem, pak máme poslance, který by se mohl věnovat jedné věci a zase to tam nemůžeme dát, protože tam máme jenom jedno místo a už je tam někdo jiný. Jo. Prostě jako stěžuje nám to tu práci a ona to ta pětikoalice jako ví, proč to udělala. Ano, to dělá. Aby samozřejmě na maximum omezili práci našich poslanců. Ale máme to rozdělený už dobře, jako samozřejmě Radek Koten bude bezpečnostní výbor, Radovan Vích bude výbor pro obranu, Lucka Šafránková, paní inženýrka Lesenská, která dosud byla ředitelkou úřadu práce v Královéhradeckém kraji, tak budou v sociálním výboru, samozřejmě Jaroslav Bašta, Jirka Kobza budou zahraniční výbor, a tak dále, jo. Jako Karla Maříková zdravotní, Honza Rnčíř bude rozpočtový výbor a tak dále, takže jsme to takhle porozdělovali. My máme v klubu z 20 poslanců jsou 4 lékaři, takže tam ty místa ve zdravotním výboru máme přitom jenom 2, takže samozřejmě a tak dále, jo, to znamená všichni si to nějak tam jako porozdělujeme. Druhá věc je, že ta pětikoalice se chová neuvěřitelně arrogantně. A dodnes nám řekli oficiálně, jaký dva výbory vlastně na nás bydou, když to takhle můžu říct. Jo. Podle toho, co mám informace, tak na nás bydou ty, jak jsem říkal, ty nejméně
vlivné výbory, tak je to petiční výbor a kontrolní výbor, takže se nás opravdu snaží odstavit úplně na maximum, takže, ale jako, víte, já tady neklesám na mysli, jenom aby to tak nevyznělo. Tady diskutujeme ten stav, že jo, protože jsem teď, je tady nějaký novinky, je tady vývoj, jo, ano, já jsem tady 3 týdny nebyl. A věřte mi, že víme, co děláme, i v této, řekl bych, partizánské pozici, nebo v této pozici, kdy se nás snaží úplně jako eliminovat, tak věřte mi, že my si svůj prostor najdeme velmi rychle a už jsme podali 19 zákonů do sněmovny, teď už v novém volebním období, takže samozřejmě ty zákony, že jsme podali velice rychle, tak přijdou na program velice rychle taky, doufám. A jestli tam nebude zdržovat teďka nová předsedkyně paní Pekarová Adamová. No to je neštěstí. No a samozřejmě budeme o tom diskutovat hnedka ve sněmovně a nastavíme jim zrcadlo, pokud možno co nejrychleji. Tak ano. Ale oni zase budou se to snažit nepředřazovat ty naše zákony, posouvat to, budou mít nějaký, budou takový, řekl bych, až nedemokratickými metodami se budou snažit různě nás umlčovat a podobně. Ale věřte mi, že já s tím pracovat umíme. My s tím pracovat umíme, máme velmi kvalitní poslanecký klub. A z toho mám radost, protože naši poslanci buď jsou to poslanci, kteří už mají zkušenosti a osvědčili se, anebo jsou to poslanci, kteří mají za sebou dobrou profesní kariéru a máme tam nově tam máme 3 lékaře, nově, když hodnotím ty nové poslance, no. Tak nově máme 3 lékaře, máme tam inženýrku, ekonomku, respektive má vystudovat vysokou školu zemědělskou, paní Žika Pošerová z Plzně, Zdeněk Kettner, nový poslanec za Ústecký kraj, to je učitel, že jo, magistr učitel, takže ten bude mít školský výbor na starosti, další poslanci, pan doktor Síla, neurochirurg, který operuje prostě pravidelně za Moravskoslezský kraj, inženýr, pak máme další prostě poslance tam máme, kteří prostě mají za sebou nějakou kariéru, jsou zkušení, takže ten poslanecký klub je velmi kvalitní a myslím, že můžeme od prvního dne už se věnovat naší práci, takže už se na to těším, máme to rozdělený, atmosféra na poslaneckém klubu je velmi dobrá, všichni jsou připraveni plně se na to vrhnout a plně pracovat. Musím říci, že je tam vidět v poslaneckém klubu ta zkušenost už, že protože jsme tam 2. volební období SPD, tak je vidět, že ten čas na to rozkoukávání nebude vůbec potřeba v podstatě už moc. Nebude vůbec už moc potřeba, protože dobrá půlka nebo více než půlka poslaneckého klubu jsou lidi, co už mají zkušenosti, takže v podstatě pojedeme od prvního dne, už jedeme. Že už jsme tam vložili hned ty zákony, hned už na tom pracujeme. Jo, takže my na to jdeme úplně naplno, jo, takže to se nemusí nikdo obávat a budeme tvrdou věcnou opozicí, kdy prostě budeme bojovat za naše voliče ze všech sil a věřte mi, že to bude i vidět. Tak, vážím přátelé, první hodinka povídání s Tomem Okamurou skončila, my si dáme teď 4 hodinky přestávku a vidím, že už tady pilně píšete SMSky, no a po 9:45 budete moct volat přímo Tomiovi do vysílání na 731 720 756. A těším se. A znova opakuji, předem budu brát 1 telefon a 1 SMSku, abych byl spravedlivý. Takže za 4 hodinky naslyšenou. Tak, vážení přátelé, máme po přestávce. Tomio si tady přines nějaký pití. A jdeme rovnou, protože toho je hodně, jdeme rovnou na vaše dotazy. No, je jich hodně. Takže beru první dotaz. Tak. Zdravím vás oba. Počítá Tomio a celé SPD, že jim v televizi bude dáváno málo místa, když tato média jsou protivlastenecká, aby lidé o SPD slyšeli co nejméně a jediné zprávy budeme mít jen na YouTube, než kanál SPD bloknou? Bude SPD napadat zákony vydané novou vládou jako neplatné, když nemají nárok na poslanecké kluby? Tá se Fanda. To, o těch klubech si to vysvětlilo. O těch klubech už jsme to vysvětlili, tam je k tomu i stanovisko, bylo legislativy a všech a oni to sami tam potom vysvětlovali, takže že to tímhle tím způsobem obejdou vlastně. To už jsme říkali jasně. No, to už jsme říkali, co týče toho mediálního prostoru, no tak my to v podstatě bylo i dosud, že jo, takhle. Jo, takže uvidíme, jak to bude.
Zatím tedy musím říct, že ten mediální prostor celkem máme, protože se ukazuje, ale uvidíme, jak to bude za chvíli, protože jak jsme jenom dvě opoziční strany v podstatě budeme, tak ono v podstatě mi to tak trošku připadá, že ta média neví, koho mají teda mít míň rádi, jestli Babiše nebo Okamuru. Že tam teďka ten výběr už není moc, jako jo. Takže a zase, aby ty pořady byly úplně bez opozice, tak to by se jim na to asi zase lidi moc nedívali, že jo, ve finále. Takže zatím v tuto chvíli, že by jsme měli nějak markantně míň mediálního prostoru, jako tomu bylo před 4 lety, tak to zatím k tomu nedochází. Samozřejmě pravdou je, že ta pětikoalice má ten prostor mnohem větší, Andrej Babiš taky, jo, ale uvidíme, jak se to sformuje ta vláda. V tuto chvíli, když hodnotím ten měsíc po volbách, tak relativně ten prostor je rozhodně o něco větší, než bylo před 4 rokama, kdy nás vymazávali úplně, takže uvidíme, jak to bude a to víte, my na tu zákopovou válku v vozovkách jsme zvyklí. Další dotaz, dobrý den. Před volbami se říká, že nechcete dělat demonstrace kvůli hrozícím dehonestačním akcím ze strany médií. Budete již po volbách vystupovat více aktivisticky, například demonstrace proti nastupující covidové totalitě vůči neočkovaným. Děkuji, Pavel z Havířova. No, tak já nejsem proti demonstracím, ale podívejte se, tou hlavní demonstrací měl být teda tím referendem, měl být ten výsledek voleb. Takže teď vlastně to dopadlo velmi špatně z tohoto pohledu. A teď samozřejmě bude ten problém v tom, já sám třeba očkovaný nejsem, jo. A samozřejmě, jak jsem říkal, že v okamžiku, že ta vláda nebude mít řešení, tak já jsem říkal, že je potřeba, aby občané šli do ulic a my to rádi budeme organizovat. Tady je ovšem jeden problém a už jsem o tom hovořil, že v okamžiku, že na tu demonstraci přijde 1000 lidí, tak to pak budou celou dobu zneužívat ta pětikoalice a další, ale i hnutí ANO, který podporuje povinné očkování, nebo snaží se to natlačit v podstatě do povinného očkování. Tak budou říkat, helejte, Okamurovi přišlo jenom 1000 lidí a vlastně, takže my máme pravdu. On nemá podporu pro ty své názory. Takže to musí být vysloveně kontraproduktivní. Jo? A bude taky to kontraproduktivní. On to okamžitě zneužijou proti nám. To znamená, a jak bohužel vidím v poslední době tu účast i jak se vlastně rozšíštily ty hlasy ve volbách, tak je to velký otazník bohužel. Jo, protože mně připadá, že občané, kteří mají podobné názory jako my, tak SPDáci přišli k volbám a moc jim za to děkuju. Je to cca 10% voličů, ale prostě asi zastupujeme jenom 10% voličů. Asi víc těch voličů není, ale tím pádem je proti nám 90%. Tím pádem by na ty demonstrace chodili jenom ti příznivci, byli by málo účinné. A ty už se vyjádřili ve volbách, že jo? Přesně jo, tak. Jo, takže to je, to v podstatě třeba, já vám řeknu jednu věc, teďka třeba na 17. listopadu jsem někde slyšel, že organizuje demonstraci ta organizace Chcípl pes. No ale přesně přeci tou organizací Chcípl pes, já jsem oslovil, je to asi půl roku, oslovil jsem toho pana Janečka, aby jsme se sešli a chtěl jsem se s ním domluvit, aby jsme společně zatáhli za jeden pro vás, aby podpořili SPD a abychom zatáhli za jeden pro vás v těchto těch názorech. No a jaký byl postoj? První schůzku mi zrušili, vlastně v podstatě bezdůvodně. A pak se mi ozvali sami, že by vlastně schůzku chtěli někdy v létě. A pak ji zrušili znova s tím, že se rozhodli podpořit Trikoloru. U který ale všechny hlasy propadly. Že jo, protože se nikam nedostala. A dalo se to čekat. To znamená, jako, tak to se fakt těžko potom spolupracuje. Jo, protože když já jsem podal ruku ke spolupráci, oslovil jsem je sám. Stejně jako jsem, teď už to můžu říct, nebo asi jsme to říkali už, tak jsem oslovil ke spolupráci Václava Klause mladšího, jo, aby jsme spolupracovali, aby jsme byli na jedné lodi. On to odmítl. A ještě navíc si začal urážet. Přesně, on to odmítl a ještě mi začal urážet. Jo. To znamená, nevím, jestli jsem to říkal, ale teď už je po volbách, tak už to říct, tak to prostě řekněme. Jo. Takže já jsem se snažil jsem oslovil jsem i předsedu Trikolory, oslovil jsem předsedu Chcípl pes,
Jako jo, oslovil jsem prostě, oslovuju i další subjekty jsem oslovil. Nikdo nechtěl o spolupráci, nebo vybrali si spolupráci jinou. Aniž došlo často ke schůzce. Nebo aniž došlo ke schůzce, ano, s Klausem mladším ke schůzce skutečně došlo. A mluvili s ním i další moji spolupracovníci, to předpřipravovali tu schůzku tenkrát. No ale ten potom nakonec z toho odešel, že jo? No a sám prostě, protože upřednostnil osobní ambice. To znamená, no a nakonec odešel i z Trikolory, že jo? To znamená, je to škoda opravdu, jo? Takže já jsem se snažil, a samozřejmě někteří tu moji výzvu vyslyšeli. Jo, je to třeba Jaroslav Bašta, jo? Což bylo to hnutí, nebo ta strana BOS. Man. A byl předsedou strany BOS a Jaroslav Bašta to vyslyšel. Protože prostě Jaroslav Bašta je osobnost, která prostě je to prostě stateční člověk. O něm, jak známo, to víme, že prostě byl prezekován jako disident za své názory, byl ve vězení dokonce za své názory v 70. letech minulého století, v hluboké totalitě, je to signatář charty taky a tak dále. A protože má zkušenosti a už si prošel svým a je to kvalitní člověk, tak prostě si to uvědomil, že je potřeba zatáhnout za jeden provaz. Takže je to pan doktor Síla, je to náš nový poslanec, je to neurochirurg z Moravskoslezského kraje. To bylo původně lokální Moravskoslezské sdružení, úspěšné komunální sdružení, které má zastupitel, mají starostu Mošnova mají. Jo, teď dneska už je to teda, jsou u nás, jo, dneska, jo, už, jo, už jsou v SPD, už jsou členové SPD. No, takže taky jsme je oslovili, takže tyhle ty osobnosti, ty se samozřejmě přidali na stranu SPD, podpořili nás, posílili nás, Jaroslav Foldyna v neposlední řadě, pochopitelně. Jo, ale prostě, takže někteří se přidali, někteří zatáhli za jeden pro vás a někteří politicky činných prostě lidí naopak to chtějí tříštit, že jo. Takže je to škoda. A znovu vyzývám tímto lidi, kteří prostě jsou zástupci těch stran, který propadly ve volbách, co jsou v podstatě na té vlastenecké scéně, všechny kromě SPD, tak rozhodli voliči, to je fakt. Tak prostě, abychom prosím netříštili ty síly a pojďme prosím o podporu SPD, abychom prostě táhli za jeden pro vás, protože to je vlastně jiný, co můžeme teďka, jak můžeme posílit, když uvidí, že je nás hodně. Musí být hodně. Ano. Další dotaz. Dobrý večer, tu generální stávku ve středu 1.12. ve 12 hodin při pravidelném houkání sirén podpoří nezávisle na jiných hnutích, iniciativách a jednotlivcích nebo jako hlavní opoziční síla vyhlásí SPD generální stávku. Je to iniciativa proti šikanování lidí s protilátkami a těch, co se odmítají naočkovat, pochybným roztokem mRNA a těch, co byli naočkováni pod záměrnou lží nebo pod ekonomickým nátlakem. Dále proti prošustrování nám vyráběné energie a tím i jejímu zdražování. Děkuji za odpověď, Petr S. Tak já o této akci vůbec nejsem informován, přiznám se. Já taky ne. Já o tom slyším poprvé v životě, ani nevím, kdo je organizátor, ale v každém případě my to přeci prosazujeme každý den. My to prosazujeme každý den, všude v televizi, ve sněmovně, tlačíme to téma. No, problém je, že samozřejmě voliči rozhodli jinak. Takže my tohle dotlačíme, takže to není tady o tom, já teda o té akci jsem neslyšel nikdy, jo, takže já to slyším poprvé, ale my přeci tento program prosazujeme. My ho prosazujeme a prosazujeme ho na parlamentní úrovni. Jediné, co nám chybí, je, že potřebujeme mít více voličských hlasů, ale o tom tady mluvíme celou dobu. Ta demonstrace, věřte mi, že s nima ani nehne. Jako jo, jako ta s tou pětikoalicí ani nehne. No jistě, my to musíme ukázat prostě ve volbách. A já jsem tomu celou dobu tady i s Vladimírem Kapalem tady k tomu vyzýváme. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Okamura. Můj názor je... Já se jmenuji Vladimír Kapal, prosím, s kým mluvím? Rudolf z Brna, se mluvám. Děkuji. Já jsem vám chtěl sdělit panu Okamurovi, že zklamal ve předvolebních debatách, protože vy jste sám říkal, pane Kapal, že nebyl dostatečně tvrdý. A já jsem se s panem Okamurou setkal v Brně a volal jsem vám dvakrát do svobodného rádia a říkal se, že máte sdělit, že pan Fiala je
prostě spolupracovník soudeťáku. A vy jste to nikdy neudělal. A proto jste dopadl tak, jak jste dopadl. Tak já vás přeruším, prosím vás. To, co mi říkáte, tak to já beru, jedna paní povídala. Kdybyste měl na to důkazy, písemné nebo jiné relevantní důkazy, pak bych se o to začal zajímat. Ale jestliže mi to řeknete po telefonu, když vás osobně neznám, neznám ani vaše jméno, protože nevím, jestli to je pravé nebo nepravé, znám jenom křestní, když tak, tak se nezlobte. Ale na takovéhle informace žádné rádio nereflektuje. Pane Kapala, vy jste to několikrát děloval, že je spolupracovník soudeťáku. To není to pravda. Nežijete. Já jsem tu, prosím vás, počkejte, máte na mysli Petra Fialu? Ano, Fialu. Ano. Ale to je něco jiného, já mi se radím. Petr Fiala, no, Počkejte, můžu pokračovat? To jsme tady říkali neskutečně mockrát. No, právě, ale můžu pokračovat. Já bych chtěl panu Komorovi poradit, aby až bude v poslanecké sněmovně, aby zabotoval tuhle poslaneckou sněmovnu, aby si vybíral dvouhodinové přestávky. A chtěl bych mu taky zdůraznit, že v příštích volbách už se do vlády nedostane, protože Piráti ty volby zelektronizují a už bude to prostě podvod jako Americe. Takže už se tam nikdy nedostane. Promarnil šanci. Dobře, děkujeme za vaše politologické vyjádření. Hodné opravdu pana Zbořila. Asi bych řekl. Tak, děkuju za tu otázku. Já s váma nesouhlasím. Musím říct. Já s váma opravdu nesouhlasím. Protože jestli říkáte, že to, když řeknu, že Petr Fiala byl spolupracovníkem sudeťáku, což je informace, kterou už jsem prezentoval mnohokrát, že byl spolupracovníkem pan Evropské unie a má fotky s Berndem Posseltem, takže to by mi vyhrálo volby jako SPD, to je přeci nesmysl. To je informace, kterou jsme říkali mnohokrát a byla prezentována i na mých sociálních sítích a byla mnohokrát prezentována a koluje to všude možně po sociálních sítích. Tu informaci vidělo 100 tisíce lidí minimálně, fotku Petra Fialy s Berndem Posseltem a to přeci není nová informace, není to ani šokující informace. To přeci, to je všeobecně, kdo se zajímá o politiku, tak tu informaci věděl a přesto volili koalici Spolu. Takže to není pravda, tady s váma nemůžu souhlasit. Kdybyste přišel s informací, kterou by šokující informace, včetně důkazů, jak říkal Vladimír Kapal, kterou by nikdo nikdy neslyšel, no tak to by třeba mohlo takto být, jo, ale... To je informace přeci, kterou lidé ví. Navíc je to informace stará asi 10 let. No ještě víc. Ale to je informace stará, tuším, asi 20 let dokonce, jo. Ale o tom se ví, o té informaci. Proto tady s váma vůbec nemůžu souhlasit, že kdybych tuto informaci zmínil ve volbách, ale to je informace, kterou prostě lidi ví, kdo ji ví, tak ji ví, takže jako to není novinka, no, takže to by SPD rozhodně nevyhrálo volby. To, v čem byl celý problém, je, znovu o tom říkám, že se tady tříštily hlasy a že se vlastenecká scéna prostě nedokázala semknout, když vezmu ten všeobecný problém. A já ti jenom doplním, jestli dovolíš. A ta vlastenecká scéna se tříštila proto, že lidé podobného typu, tak ty čekali od SPD podobné extempore, jako dělal Volný, mimochodem zaplacený, aby rozbíjel vlasteneckou scénu, a to mám potvrzenou informaci, stejně jako pana Šlachtu, a platil ho stát. Takže můžete si vymyslet nebo domyslet, kdo je platil. Pan Čučkař, který potřeboval rozbít vlasteneckou scénu. Proto tyto strany vznikly. A lidi konzervativní, kteří by měli a mohli volit SPD, jim naletěli jak nejhorší hlupáci. Těmto lidem, když to bylo naprosto jasné, že se tam nedostanou. A my jsme to tady, já jsem to tady říkal neustále. A teď budou radit, co má dělat politik, který tam je takových let? Tak tady teda musím říct, Vladimír tady řekl velmi závažnou informaci a musím říct, že teda já jsem o tom teda sám od sebe nějak nechtěl teďka hovořit, ale mám řadu indicií, které podle mého názoru potvrzují to, co tady Vladimír říkal.
Jo, jo, takže je to bohužel tak, je to bohužel tak. Já mám tak, ještě podrobnosti, ale ty tady nebudu říkat. Je to bohužel tak, je to podobný scénář, jako je vůči Marine Le Pen ve Francii, no, vůči Matteo Salvinimu v Itálii, vůči teďka Rakousku, kde to nejdřív bylo proti rakouským svobodným, teďka i proti Kurcovi. Všude, kde posilují vlastenecky smýšlející politici, euroskeptičtí politici, tak je snaha vlastně v podstatě vytvořit tam pátou kolonu, placenou pátou kolonu, která má rozvracet ty vlastenecký hnutí, aby právě, který právě brání tomu globalismu, tomu integraci v rámci té Evropské unie. To znamená, je to tento boj a kdo toto netuší, nebo kdo si myslí, že tady ty subjekty, které vždycky tady před volbami vzniknou, aby poškodili SPD nebo Italskou ligu, anebo Marine Le Pen a tak dále, kdo si myslí, že to tak není, nebo že to nepostupuje, tak je to bohužel naivní. Jo? A právě proto tady znovu budou vznikat různí rozvraceči v toto volební období, který se budou tvářit jakoby vlastenci, budou se snažit rozčíštit tu politickou scénu. Často to bývají nečekaná jména, ale právě jsou to vždycky jména, která se nějakým způsobem jakoby na té vlastenecké scéně zviditelní. Následně jsou samozřejmě osloveni a následně v podstatě pracují proti. Nejdřív si jakoby získají tu důvěru těch části vlastenských voličů a potom samozřejmě ten scénář je úplně stejný. Jdou tvrdě proti té nejsilnější vlastenecké straně. Je to scénář ve všech těch zemích, včetně je to České republiky, včetně nás České republice. A vždycky po chvíli, kdy si naberou pár nebo nějaké lidi, kterým začnou věřit, tak jediným výsledkem je tvrdá kritika ne toho establishmentu, který je prounijní. Jako, ne toho, všimněte si, že to není o establishmentu těch stran, proti kterými ve skutečnosti přeci politicky bojujeme, to jsou tyhle ty koalice Spolu a tak dále. Globalizátorů, ale vždycky ta nejtvrdší kritika a cílem jejich je rozvrat toho SPD, té hlavní vlastenecké strany. To si všimněte. A není jako, to jenom u nás, je to všude v Evropě. Ano, toho si všimněte, že místo, aby tím cílem třeba toho volného bloku, aby cílem jejich byly právě ty dvě koalice Spolu, tak ty nejtvrdší pomluvy a lži byly směřovaný pouze proti SPD v podstatě. Takže tady je právě tím jediným cílem je ne stmelit vlasteneckou scénu, ne aby posílil vlastenci, naopak rozvrátit tu vlasteneckou scénu. A za to byli placeni. Jako, a rozvrátit tu vlasteneckou scénu. Takže toto takto je, bude to i toto volební období a právě vždycky jsou k této práci, v podstatě tuto práci jsou k ní, jí dělají a vykonávají i lidé, kteří se nějakým způsobem zviditelní na té vlastenecké scéně nejprve. To jsou přesně ty vhodné osoby v uvozovkách. Ty jsou taky vybírány. Ano, ty jsou přesně vybírány, je to tak. Je to tak, přesně jsi to řekl, to slovo. A bude se to znova opakovat a prosím, nebuďme naivní, že jsou to nějací noví vlastenci, není to tak. Ten scénář je ve všech zemích Evropské unie úplně stejný. Úplně stejný. Cílem je pouze oslabit tu hlavní vlasteneckou stranu, tak, aby posílili ty globalistické strany. Bohužel se jim to v České republice povedlo. Povedlo se jim to za pomocí jak předsedy Ústavního soudu Rychetského, tak za pomocí lidí typu Lubomír Volný, jako jo, za pomocí lidí typu pan Šlachta, za pomocí samozřejmě i té trikolory. Povedlo se jim to a výsledek se jim povedl a teď si mnou ruce, jak já Česká republika udělala skvělý výsledek, kdy u vlády bude pěti koalice, museli se dokonce i dát do těch slepenců, a aby prostě vlastenecká se oslabila a ty 4 roky budou dlouhá doba. Jestli jste viděli to připravované vládní prohlášení, v podstatě oni chtějí prosadit totální nachystání na přijetí eura. Totálně, to už je v podstatě 99% přijetí eura. Už jenom to jméno tam ještě nebude, jenom to euro. Ale jinak v podstatě už to bude totální přijetí eura. V podstatě bude to jenom to, že se to ještě nebude jmenovat euro. Jo, takže všechen celý ten scénář jim v České republice vyšel jenom kvůli tomuhle tomu. My jsme na to ale tady upozorňovali ve Svobodném rádiu. Upozornili jsme na to, posluchači Svobodného rádia jsou skvělí, ty si to prostě uvědomili, jsem si přesvědčen, že informovali i rodiny, všechno, ale
bohužel se nám ta scéna rozšířila přesně k těmhle těm jiným stranám, o kterých jsem hovořil, a výsledek je tenhle ten. Jak globalizátoři chtěli. Máme tady. Ale to? Hlavně si to zaplatí teďka občani všichni. Ano, ano. Jako na těch drahých složenkách, hlavně, na těch energii, na zdražování potravy, no to je prostě katastrofa. Ale hlavně, že ti, kteří volili tyhle strany, co jsme jmenovali, a další malé straničky ještě, takže se vykřikují, že mají svědomí čisté. Ano, oni mají čisté svědomí, ale mají špinavé ruce. No a takhle, abych se, já teda... Máme tady telefon a tady... Ale já ještě jednu důležitou věc. Pro mě občan a volič nedotknutelný. Takže naším cílem je, my si vážíme všech voličů a občanů, vlastenců, ale mým cílem je, a chtěl bych teďka oslovit je prostě tím programem SPD, aby jo, poprosit je, aby se nečištili. A teď řeknu jednu věc tomu 17. Ptají se mě někteří lidé, a takhle asi dvě, tři zprávy mi přišly, jo, abych to nenafukoval. Jestli se účastníme 17. listopadu demonstrace Chcípl pes. No já se jí neúčastním. Vždyť to jsou ti, kteří rozšířili přeci ty síly. Proč ten Chcípl pes? Proč ta Trikolora? Proč ten Volný blok? Proč se podpořili SPD? Vždyť kvůli přeci těmto stranám a tím nemyslím voliče. Představitele těch stran. Kvůli těm představitelům stran přeci je výsledek, že tady vládne pětikoalice. Já jsem jim všem jsem říkal, všechny jsem vyzýval, spojte se pod hlavičkou SPD. Jako jo, pojďme se spojit, aby se nedostali k moci koalice Spolu a abychom prostě ty covidové opatření, aby byly rozumný, aby to nebyly plošní opatření, xkrát jsme k tomu vyzývali. A přeci tito představitelé stran to rozčíštili a kvůli tomu, kvůli těmto představitelům stran přeci, teďka je tady ta vláda té pětikoalice, protože kdyby těch 250 tisíc hlasů nepropadlo, no kdyby oni vyzvali své voliče, respektive kdyby oni řekli, pojďme se všichni spojit pod SPD, tak tady nevládne ta pětikoalice. Tak proč já mám teďka stát se Chcípl pes, Trikolorou a s Volným blokem, protože jo, se stranama, který propadly ve volbách, který to schválně oslabili, schválně upřednostili své osobní ambice a kvůli ním teďka lidi budou platit ty drahý složenky, jako kvůli ním teďka bude tady vláda pětikoalice, tak já jim tam mám jít jako poděkovat těm představitelům stran na to pódium. Vždyť přeci oni jsou jedním z těch spoluvinníků tohletý situace, že je tady prostě těch pět stran. Já jim vůbec nebudu děkovat za nic. Oni jsou přeci jedním z těch viníků. A naopak já je vyzývám, aby přestali tříštit už ty síly konečně. Aby prostě upozadili své osobní ambice. A vyzývám je opravdu, aby se spojili stejně, jako to udělal pan doktor Síla za to hnutí Moravskoslezském kraji. Jako to udělal Jaroslav Bašta. Jako to udělal Jaroslav Foldyna. Jako to udělal Ivan David prostě. Jako to udělal Ladislav Jakl. Kde se prostě spojili pod hlavičkou SPD. Karel Janko, který nešli do voliv a všichni členové ČSNS volili SPD. Karel Janko a další, kteří prostě si uvědomili, že je potřeba se spojit pod tou nejsilnější stranou, aby se netříštili síly. No, takže za co jim mám asi tam jako na pódiu těm stranám, to jim tam mám děkovat a smát se na ně, když oni jsou viníkem toho, že teď tam ty chudáci lidi teďka, a ti nemyslím jako chudáci, myslím chudáci lidi, jako to myslím... Jakoby občani. To myslím citlivě. Ti teďka půjdou tam prostě demonstrovat za to, že kvůli těmhletěm představitelům stran se tady přituhujou teďka ty opatření, protože SPD bohužel utekly hlasy, aby na nás stála vláda. Teď to přeci nemá vůbec logiku. Já jim chci říct, jsme v demokracii, každý si může zakládat jakoukoliv stranu, to je v pořádku. Ale teďka ti, kteří vlastně způsobili to rozčištění, tak teďka budou říkat, že za to někdo, že jsme tady proti, že za to někdo může? Vyť přeci, kdyby nečištili. A ty Vladimír to tady říkal 100krát ve svobodném rádiu a měl si úplnou pravdu. Ta přeci kvůli tomu, že jsou tady teďka, že ta vláda teďka, že SPD není jazyčkem na misce vah. No tak to teďka takhle dopadá přeci. Takže jediným řešením je, aby přestali tříštit cíly. Dobře, teďka pozdě bychá už honiti, ale opakovalo se to i v evropských volbách. Já se omlouvám, že jsem se teďka takhle rozhodl. Ale prostě přeci to je tak, je to tak, jak říkám. Kdyby netříštili, tak na SPD záleží sestavování vlády a vůbec jsme tady nemuseli ani takýmto způsobem demonstrovat a bavit se o takovýhle věcech. Tím nemyslím posluchače SPD, Svobodný rádio, tím myslím prostě ty představitele těch stran, jejich cílem je v podstatě jenom osobní ambice nebo tříštit hlasy, tady to jinak není. Tak teď už můžete mluvit, dobrý večer. Dobrý večer, vyslechla jsem všechno. Nevím, pane Kapale, jestli jste náhodou o tomto bodu nemluvila, jsem vám to posílala mailem. Jenom prosím vás, já se chci Tomia zeptat. Doktor Hasenkopf otevřel nebo hovořil o zákoně 90 z roku 95 sbírky paragraf 77 odstavec 5, kdy v podstatě sdružení hnutí v nějaké celky
je nezákonné. Prosím vás, už jsme prosím o tom hovořili. Prosím, měli byste se na ten zákon podívat, případně se s tím panem doktorem eventuálně spojit, protože on to tam teda velice jako kritizoval a řekl, že by to že v podstatě by to mělo být neplatné. Zákon s něčím takovým jste, nepočítá. Paní, a no, na vy to jste, zapomněl i pan Rychetský. Vy jste neposlouchala první hodinu. Prosím pěkně, zkuste se na to podívat. Vy jste neposlouchala první hodinu. Vy jste neposlouchala první hodinu. Paní asi neposlouchala první hodinu, protože ten zákon 90 ten je o těch klubech a my jsme to tady jasně vysvětlovali. Takže to možný z vaší strany. Takže to je všechno. Naschledanou. Tak, my jsme to tady vysvětlovali, tuhletu otázku, a zajímali jsme se o to, legislativní odbor sněmovny na to taky vydal stanovisko, ptali jsme se na to a oni to v podstatě obešli tímhletím způsobem, jo, o kterým jsem... A když jsme to tady podrobně takže... vysvětlovali, no. paní posluchačka asi neposlouchala, co jsme tady první aha. hodinu, pravděpodobně. Tak jdeme na další dotaz. Takže mi se to taky nelíbí, ale prostě jo, to stanovisko tady... Oni mají taky právníky. A oni taky vědí, jak to v podstatě vošulit. No. Tak další dotaz. Dobrý večer všem. Nenechejme, prosím, zapadnout rady pana Harabína. Zabývat se zákonama, tedy zákony, a ne vyhláškami. A podávat trestní oznámení a nedovolovat taktizování vymýšlení zatáček místo dodržování zákonů. Co byste si nyní mysleli o panu Babišovi jako o prezidentu republiky? Děkuji, Ema. Jenom pro vysvětlení, já jsem tady měl úterý bývalého ministra, předsedu a kandidáta na prezidenta, pana doktora Harabina, který říkal, že podle zákonů, jak České, tak Slovenské republiky, se musíme řídit zákony a ne vyhláškami. To znamená, že veškeré vyhlášky, že vydá třeba ministerstvo zdravotnictví o těch rouškách, nejsou zákony. A on, že podal několik trestních oznámení a vždycky vyhrál. Já jenom dodávám, má pan Harabin pravdu, bohužel on je vysoce fundovaný právník, dvojnásobný předseda Nejvyššího soudu, ale my lidi nemáme toto právní vzdělání. A navíc, malý příklad, bylo podáno trestní oznámení na předsedkyni strany Aliance národních sil pro vyloučení předsednictva strany, kde bylo evidentně porušení zákonů, to znamená, bylo to proti stanovám, které schvalovalo ministerstvo vnitra a nakonec to stáhli, protože soudkyně jim řekla ano, musíte ale složit správní poplatek ve výši 80 tisíc korun. No, a to oni nemají. Takže přesně to tady je ten problém, že lidi můžou dávat trestní oznámení, ty se můžou hodit pod stůl policii, žaloba se musí prokazovat, ale kdo má takovýhle peníze, aby se neustále soudil, že? Je to tak a navíc se soudy dopadají teda opravdu, to je neuvěřitelné, jak to trvá. Jenom připomenu, že my jsme k 1. září jsme podali, jestli pamatujete, správní žalobu proti těm opatřením ve školách. Máme polovinu listopadu a soud dnes nerozhodl. Nic. A soud dnes nerozhodl. Tak jako to, proto, ale to už bych nosil dříví do lesa. My jsme máme v programu prostě dlouhodobě procesu soudní reformu. Jo, aby soudci měli časově omezený mandát na 5 let s možností obhajoby, abychom rozpohybovali ty soudy, aby byli trošku motivovaní. Jo. Prostě tak občani ve volbách rozhodli jinak a prostě k soudní reformě evidentně nedojde k žádné následující 4 roky, tak asi to každému, asi to většině lidí v České republice vyhovuje, že se čeká 10 let na rozsudky a nic, no tak já prostě přesvědčujeme, jak můžeme, no a volby dopadly tak, jak dopadly, tak prostě budu přesvědčovat dál, ale je to přání občanů ve volbách. Tak asi. I když se k tomu divím, tak jo. Je to rozhodnutí občanů, přesně ano, tak. Ano. Zdravím pánové, co si myslíte o novém ministrovi zdravotnictví Ur Válkovi? To je asociace krásná, díky, moc krásná, nenapadlo mě to, výborné, Ur Válkovi. Teď se mi to ztratilo. Kde si myslíte, že je hranice, kdy se lidé už konečně vzbouří?
Drž se, Tomio z SPD, jsem na vás pyšný. Pan Kapala má taktéž mu velký respekt. Držím palce, zdravím i posluchače. Držme spolu, Petr z Prahy. PS, do Lidlu zásadně bez roušky. Tak, zdravím, tak... Petra z Prahy. Ano, zdravím Petra z Prahy. Tak začnu odzadu, kde je ta hranice. My jsme o tom mluvili na úvodu pořadu. Já myslím, že ta hranice bude a já jsem znova říkal, že samozřejmě já rád vyzvu, abychom šli do ulic, protože je bude okamžiku, že lidi opravdu nebudou mít peníze. Jo? Protože je vidět, že jakékoliv jiné impulzy většinově na občany nepůsobí a bohužel s touto vládou té nově nastupující pětikoalice, tak ona nemá recept na zastavení toho zražování. A už jsme to rozebírali, ty důvody, nemá a nemůže ho mít ani ten recept. Protože prostě naslibovali v zahraničí takové věci, že v rozpočtu už prostě to nezbývá peníze. Jako pomoc lidem proti zadlužování, proti zražování. Takže v okamžiku, že lidi opravdu nebudou mít na peníze na v podstatě běžný život, a bohužel to hrozí, tak samozřejmě lidem už nezbyde nic jiného, než jít do ulic. A mě je to strašně líto, protože já jsem na ten stav upozorňuji tady už na něj dlouhou dobu, že se to blíží. Dlouhou dobu jsem upozorňoval na to, že se blíží velké zdražování, jak potravin, tak energie a podobně. Varoval jsem před tím i před volbami, ale voliči prostě rozhodli tak, jak rozhodli. Takže bohužel mám dojem, že prostě dokud se řadu občanů to opravdu nepocítí jako na své kůži takovým způsobem, že opravdu nebudou mít prostě na základní potřeby, tak se asi v České republice bohužel nic nezmění. Jo, voliči SPD si to uvědomili, takže přišli k volbám a podpořili SPD. V podstatě je to každý desátý občan v České republice, když vezmu z těch, co přišli k volbám. Takže je to obrovské množství voličů a je to velký mandát a my budeme bojovat ze všech sil. Samozřejmě, vůbec nebudeme skládat zbraně a budeme bojovat až do konce, to vás můžu ubezpečit. Ale ta většina prostě se rozhodla jinak a takže bohužel tam, kde je ta hranice, když se mě ptáte, tak si myslím, že to bude tato hranice a bude to velmi smutný, bude to i velmi ekonomicky, to bude i až likvidační pro mnoho občanů, kdy si konečně uvědomí, že je potřeba opravdová změna. Jo? A co se týče pana Válka, no tak o tom jsme mluvili v první části pořadu. To je mimořádně asociální člověk, je to mimořádně elitářský člověk, který vůbec přesně nemyslí na běžné občany. To, že někdo řekne, že je v pořádku, že zvolí čekat. On s nima pohrdá. No ano, přímo s nima pohrdá, já mám taky ten dojem, já ho znám z minulého volebního období. Takže když někdo řekne, že je v pořádku čekat 6 hodin u lékaře a že se na to máme zvykat, místo aby řekl, já udělám jako minister zdravotnictví všechno pro to, aby to bylo méně a tak dále, tyhle ty jeho vyjádření, to prostě, to je šílený, to je přímo šílený. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Mrenský chodní Čechy, já vás moc zdravím, pane Kapele, i moc zdravím vašeho hosta Tomia. A rád bych se ho zeptal na jednu věc. Vím teďka vlastně, že se do poslanecké sněmovny jako dostal za KDU ČSL jeho bratr Hayato. Zajímalo by mě, jak se možná si s tím teďka jako poradí v případě v nějakých jako diskuzích. A taky by mě jako zajímalo, od kdy mají takový úplně diametrální jiné jako názorové, nebo úplně jiné názorové teda jako rozdíly, znamená, že mají úplně jinou jako politiku. A případně ještě, jakou politiku vyznává jeho třetí bratr, když se můžu teda zeptat. Děkuju moc a při tom mi hodně energie a zdaru. Děkuju a hezký večer. Tak děkuju. Já to vezmu velice stručně a jasně. Tak my jsme opravdu, máme jiný názor na svět a jiný názor na životní priority. A nemusíme chodit do minulosti, pojďme se podívat za poslední měsíc. Takže když ta nová formující se vládní pětikoalice, tak jak víte, tak oni hlasovali proti zmrazení platů politiků. To je návrh SPD. Zmrazení platů politiků na celé volební období, protože lidi teď nemají peníze a nevím, proč by politici měli mít nárůst platů o 6%, když už tak je to, tak jako tak je ten průměr přes 100 000. Tak, no a bratr je zástupcem pětikoalice, která je proti zmrazení platu politiků a mlčí k tomu, že s tím souhlasí. Já s tím nesouhlasím. Pojďme k dalším příkladům. Ta nově formující pětikoalice místo 15 dosavadních ministrů zvýšila počet ministrů na 18,
obrovské desítky milionů korun navíc za volební období z vašich kapes, kapes občanů, protože prostě potřebují nakrmit teplými korytky tolik lidí, jak je jich tam tolik pěti koalici, že museli zvýšit počet ministrů. Takže bratr to podporuje, zvyšování počtu politických trafik, já jsem proti. Jo? Pojďme k dalšímu příkladu. Můžeme i k dalšímu příkladu. Tak ta nově vládnující svolící pěti koalice vytvořila nové místo, místo předsedy sněmovny navíc pro Piráti, kteří mají 4 poslance. To je více náklad z veřejného rozpočtu, 20 milionů korun navíc. Bratr tomu včera tleskal, jako seděl přes uličku vedle mě, tleskal a usmíval se. No a já jsem netleskal, protože mi připadá, že to není správný rozšiřovat politické trafiky ve sněmovně, drahý politické trafiky. Ano, takže my máme jiné, my máme diametrální jiný pohled. Dobře, voliči té pětikoalice, bratr je KDU ČSL, s tím souhlasí evidentně. Já s tím nesouhlasím a je to na volném výběru vás, občanů, co tedy chcete a co nechcete. Takže vůbec nechoďme nikam daleko, podívejme se na ty názorové rozdíly, stačí se podívat za poslední dny od té doby, co se bratr stal poslancem. Takže v tomto to bude pokračovat, já z toho nebudu dělat rodinný podnik, bratr se z toho asi snaží dělat trošku rodinný podnik, protože veškerá jeho vyjádření směřují na mě. Takže já mluvím o programu našem, teď jsem dokonce zaregistroval, že hovořil o tom, že by rád se mnou chodil na svačinky, asi se to médií zaznamenali, že se mě ptali média, že by se rád se mnou potkával na svačinách. A co na to říkám, jestli si s ním ty svačiny budu dávat, se mě ptali média. Já jsem říkal, že bratr asi neví, která by je ve sněmovně, nebo nevím proč, nebo má asi tam jiné priority, já na svačiny vůbec nemám čas ve sněmovně výdelně. Jo, já o mě známo, že já chodím na oběd kolem 5-6 hodiny večer. Že jsem tak vytížen, takže jestli bratr má čas na svačinky, tak se asi moc potkávat nebudem, protože já se v té jídelně vysedávám minimálně. Takže to prostě jako, já mám bratra rád, ale já jsem, ale opravdu bych z toho nerad dělal a nechci z toho dělat rodinný podnik, protože já jsem tam od práce pro voliče a já budu věnovat veškerý čas jako dosud práci pro voliče a samozřejmě těm programovým rozdílům a já mám bratra rád a přeju mu, ať se mu tam líbí, ale já bojuju za náš program a samozřejmě já s těma hodnotovýma rozdílama, který jsem tady jmenoval, já s tím prostě nesouhlasím, jo, a my jako SPD máme jiný program a ten program je prostě pro běžný pracující a pro běžný slušný lidi, pro důchodce, invalidy, pro obyčejný lidi. Já bych jenom dodal z vlastní osobní zkušenosti, že rozdílnost politických názorů mezi bratry je velmi běžnou záležitostí. A většinou se jedná o mladší bratry, kteří se snaží, nebo o méně úspěšné bratry, kteří se snaží těmi jinými politickými názory přetrumfnout toho úspěšnějšího. Já to mám se svým vlastním bratrem už 30 let. Tak a co týče mýho mladšího bratra, ten teďka říkal médiích včera nebo předevčírem, že volil koalici Piráti STAN, on byl předtím voličem koalice strany Zelených, to taky říkal médiích. S tím já s ním komunikuju úplně perfektně, my si spolu voláme každý týden, chodí ke mně na návštěvu i domů normálně, já k němu chodím na návštěvu k němu domů, jo, on to nějak prostě nehrotí, jako jo, on prostě nemá, jako on, my se normálně se stýkáme. Krátka má jiný názory politický a přitom si nejdete po krku. To je úplně v pořádku, tak já po starším bratrovi taky nikdy nejdu, to si doufám všichni všimli, že já jsem ani nekritizoval, vždycky říkám, že ho mám rád, co pořád naváží do mě, tak já už jsem mu žádal několikrát. Ať mě přestane pomlouvat a přestane u mě lhát, ale prostě já nevím, proč to dělá, já ho mám rád a prostě já jsem proti němu nikdy nic neměl, takže prostě nevím, já nevím, co k tomu mám říct. Jo. Nic. No nic, no, tak prostě, jo, já tam žádnou osobní roviny vůči němu nemám, že jo, protože jako já se hlídím svého a... Jdeme dál. Ano. Jdeme dál, zdravím vás. Pánové, nepochopím uvažování lidí a mám hrůzu z budoucnosti. Pane Okamuro, prosím, svolejte demonstrace vždy ve větších městech naráz. Ne, každý může dojet do Prahy. Děkuji vaše volička, Blanka T. z Brna. Já jsem jenom, než se k tomu vyjádříš, tak já bych jenom paní Blance řekl, já už tady tvrdím hezkou minimálně 2 roky, že na velké, opravdu velké, masivní, milionové demonstrace musí dojít k jedné strašlivé věci. A to,
že lidé v České republice nebudou mít co dát večer na talíř dětem. Pak teprve se zvednou, aby masivně šli demonstrovat. A je úplně jedno, jestli to bude v Praze, v Brně anebo v Ostravě, protože potom těm lidem bude o holé přežití a oni si tu demonstraci uspořádají i sami. Takže teď nás čeká už první díl toho, že se budou snižovat ty příděly těch večeří nebo v obědu na talíři a už jsem to zaregistroval na mainstreamu, že se daleko méně utrácí peněz v supermarketech za potraviny, protože týden co týden rostou poměrně dost strmě ceny. No tak už jsme o tom o těch důvodech mluvili, ale prostě voliči rozhodli tak, jak rozhodli, protože my jsme ty návody přesně říkali tady, já jsem říkal návody v řešení, dneska už jsme to v pořadu probrali, zopakovali jsme si všechno. No tak já si myslím, že opravdu tím prvním krokem je, aby se přestali tříštit cíly. Jo, to je můj osobní názor, protože dokud budeme tříštit cíly, takže já prostě si myslím, že tím prvním krokem je, abychom všichni vyzvali, já už jsem je vyzval, ale oni nechtějí, aby prostě přestali tříštit cíly tyhle ty další, ty neúspěšné subjekty na vlastenecké scéně, které propadly ve volbách, tak, aby přestali tříštit cíly, aby se přidali pod SPD a pojďme udělat velkou akci. Jo, ale v okamžiku, že jsme pořád tříštit cíly, a tak z toho, tak prostě, jestli se nedokážeme semknout a spolčit a zatáhnout za jeden provaz, když teďka po volbách je prostě zcela evidentní, že tam pronikla jediná vlastenecká strana, a opakovaně už je to ve volbách evidentní, je to SPD, a pořád dál se tady tříští síly. Já myslím, že ten první krok, co bychom měli udělat, je vyzvat masivně všechny tyhle ty trikolory a všechny voliče trikolory Volného bloku, přísahy Roberta Šlachty, sociální demokracie, komunistů, aby prostě, protože jsou to všechny strany, které propadly ve volbách a už nejsou ve sněmovně, nebo tam ani nebyly, ani nebudou, že evidentně toto volební období, tak až 4 roky jsou dlouhé, tak pojďme se, znova říkám, já to prostě vyzývám k tomu, pojďte všichni podpořit SPD, pojďme prostě masově podpořit SPD a tím pádem má smysl potom, abychom, a potom, když budeme schopní všichni zatáhnout za jeden pro vás, mířím to na ty představitele těchto stran, jo, občané se prostě snaží volit prostě toho, kdo prostě tady je, občan je pro mě absolutně nedotknutelný, prostě občan je suverén v České republice, ale mluvím o těch představitelích těchto stran a znovu je pojďme vyzvat k tomu, ať upozadí osobní ambice, protože je tady skutečně opakovaně ve volbách jedna jediná strana, která opakovaně proniká, opakovaně v parlamentu, opakovaně vždycky uspívá z parlamentu, je to pouze SPD. To znamená, a není to, že bych se tady chlubil, ale občané to tak pokaždé rozhodují. Jo, je to prostě vůle občanů. Takže to je to, a dokud se budou tříštit cíly, a dokud prostě odmítnou tito zástupci těchto politických stran prostě semknout se a jít na jednu platformu, tak přeci to nemá smysl. Jako nějaký, že to se pořád bude tříštit dokola. Jo, takže já bych byl, postup by měl být takový, že představitelé těchto stran prostě vyzvou, jako vedení těchto stran, ať je to trikolora, ať jsou to další prostě, vyzvou prostě, dobře, prohráli jsme ve volbách, řeknou, když to řeknou obrazně řečeno, pojďme všichni podpořit SPD, by měli říct. Všichni by měli masově vyzvat k tomu, co nejdřív, dobře, utkali jsme se v politickém souboji, všichni pojďte teďka podpořit SPD, pojďte volit SPD, pojďte podpořit Okamuru, protože jsou tady jediný v parlamentu. A pak samozřejmě by bylo ideální uspořádat společnou velkou akci, prostě aby SPD ukázalo plnou sílu, aby to ty naši protivníci pak nemohli spochybňovat, že přijde 500 tisíc lidí. 5000 lidí, ne 500 tisíc lidí. Jasně, 500 nebo 1000 lidí. Takhle, jo? Nebo. A protože a to potom bude mít sílu. A tady tomu potom věřím, že nás tam může být opravdu hodně. Ale v okamžiku, že zároveň tady představitelé těchto stran odmítají spolupráci, tříští síly neustále, tak vždycky tam bude jenom 1000 nebo 500 lidí a v podstatě to bude, potom ty naši protivníci řeknou, helejte, podívejte se, ono jich tam jenom 500 nebo 1000. Jo, jo, takže vidíte, jakou mají podporu, nebo 2000, jo, jako, vidíte, jakou mají podporu, řeknou a budou se nám vysmívat všem.
Jo, to znamená, pojďme společně udělat ten první krok, já jsem na to připraven, aby všichni vedoucí představitelé a představitelé těchto stran, aby vyzvali k podpoře SPD. Pojďme je k tomu také vyzvat. Prosím, napište těm stranám, pište jim na Facebooky, pište jim na internety. Je to Přísá Roberta Šlachty, je to Trikolora, je to ten volný, je to ten Volný blok, je to KSČM, jsou to ČSSD. Vyzvěte je, prosím, všechny, pojďme je společně taky vyzývat, protože všichni prohráli ve volbách, už tam nejsou ve sněmovně, ani tam, jak jsem říkal, nebyli třeba dosud. A pojďme je všechny vyzvat k tomu, ať masově teď, že 4 roky bude ve sněmovně teďka jenom SPD. Z těch, jo, jako z těchto, řekl bych, sociálně smýšlející strany, z vlastenecké strany, z konzervativní strany. Je to tak, 4 roky to volební období tam bude SPD, takže pojďme společně udělat ten krok. To já považuji za důležitý první krok, za klíčový první krok. A na základě toho, že všichni podpoří tyto představitelé strany, nebo většina z nich aspoň, vyzvou všechny své voliče a vyzvou k tomu, aby se podpořilo SPD, jako jo, tak samozřejmě následně může přijít přeci ten krok 2 a my vyzveme prostě k masové akci, kde ukážeme tu svou jednotu, a která má skutečně potenciál, že nás tam bude třeba 10 tisíc. Jo? Ale jinak zase budeme tříštit síly a zase to bude tříštění sil. A jestli prostě ti zástupci těchto jiných stran pořád budou upřednostňovat svá osobní ega, přestože opakovaně neuspěli ve volbách a pořád to budou tříštit, tak přeci tady vůbec jim tím pádem nejde o to, aby jsme posilovali. Jo? Jako my, co smýšlíme vlastenecky konzervativně. Takže o tom to je všechno. Já nevím, co si o tom myslíš ty, Vladimíre. Ale já bych řekl jednu věc. Ale to je ten postup, to je ten rozumný postup. Ano, jinak pořád budeme tříštit. Upozorním jich na jednu věc. Ale my chceme přeci posilovat společně. Teďka je po volbách. Já jsem přesvědčený, že do 2 let budou předčasné volby. Aspoň si to přeju. Ale příští rok jsou komunální volby. Vážení, podívejte se na to, jak Piráti vedou Prahu. Podívejte se na to, že zatímco ta nenáviděná Krnáčová měla 7 poradců, placených poradců, tak pan Hřipích má o 20 víc placených zdaní. Podívejte se, co udělali z Prahy. Schválně ji udělali neprůjeznou. Budou komunální volby, vážení. Piráti jsou poslušní psíci Bruselu a Washingtonu. Ti z nich, kteří se dostanou do těch komunálních samospráv, budou poslouchat ty, kteří jim poroučejí. Nic jiného nemůžou dělat. A povede to i ve městech, tak, jak to půjde teďka ve státě. A uvědomte si druhou věc. Ne sněmovna, ta nerozhoduje o největších penězích, ale rozhodují obce. Protože těch obcí máme 6,5 tisíce a máme 3násobný objem peněz v obcích, než o kterých rozhoduje sněmovna. To tam tím obcím chodí peníze, který může třeba jako Kalousek snižovat, ale jinak jsou to mandatorní výdaje, ty dotace. Musíme toto říkat celý rok před komunálníma volbama, příští rok na podzim, protože tam, když by neuspěli ta koalice, ta pětikoalice, tak by to byl velký a jasný signál a mohl by to mezi lidmi vzbudit tu touhu po změně. Pokud budeme sedět doma a budeme nadávat, tak tady v podstatě se můžeme dočkat toho, že už tady vůbec nebudeme jako Česká republika. No a ještě bych chtěl dodat, protože my opravdu chceme spolupracovat, že teďka probíhají krajské konference SPD, proběhne ještě v prosinci celostátní konference SPD, naše členská, a my už jsme o tom hovořili v SPD, protože my bychom rádi právě stmelovali, a vyzývám k tomu opakovaně, a chtěli bychom vyzvat právě to, ty kandidáty a zástupce těchto stran, aby prostě šli, aby oslovili taky se vzájemně s našimi krajskými organizacemi SPD. Vesměs se všichni znají, že jo, když si ne, tak na našem webu jsou kontakty na veškeré naše krajské organizace. V Čechách máme 14 krajů, včetně Prahy.
A budeme rádi, když prostě zástupci těchto politických stran, když se skontaktují s našimi krajskými organizacemi, aby si sedli, aby si popovídali o vzájemných možnostech pro komunální volby. O spolupráci. Přesně. Samozřejmě by to měla být kandidátka SPD, ale někde to může být i nějaká koaliční kandidátka, proč ne? My jako nezavíráme žádné možnosti, je to všechno otázka jednání. Není vůbec potřeba být za každou cenu členem SPD, když to budou nějaké osobnosti, když to budou lidi, kteří v tom daném obci ve městě prostě mají nějaké renomé nebo jsou volitelní, tak my právě chceme pracovat se všemi občany, se všemi vlastenecky konzervativně smýšlejícími občany, sociálně citlivými občany, takže budu taky rád, když nám s tím pomůžete. Jsou to kandidáti, kteří třeba kandidovali i za ČSSD třeba, jsou to lidi, kteří třeba kandidovali i za další tyhle ty strany, Trikolora, Přísaha a další, kteří prostě teďka vidí, že se ty strany do sněmovny stejně nedostaly, tak my nabízíme všem slušným lidem a osobnostem a lidem, kteří jsou vhodní na kandidátky, aby se pobavili s našimi krajskými organizacemi, naopak budeme rádi, jako když se pobaví ty zástupci těch stran s nimi, když si sednou. My to na těch krajských konferencích všem zástupcům našich krajů říkáme, tedy a teď proběhly zatím 3 nebo 4 ty krajské konference, ale do konce listopadu proběhnou všechny, takže všichni budou mít tu informaci, všichni, kteří vedou ty naše krajské organizace, jsou to vesměs poslanci, ne všude, ale drtivě většině jsou to i zároveň naši poslanci, takže ví, že mají v tomto smyslu jednat, takže pojďme udělat silnou vlasteneckou kandidátku pod hlavičkou SPD a klidně se zástupci, jak třeba nestraníků podobného smýšlení, nebo můžou být tam zástupci třeba nějakých jiných stran. To všechno ale otázka jednání, samozřejmě je to potřeba se dohodnout s tou danou krajskou organizací. A ono se to nezdá, ale rok je krátká doba. No, tak je to potřeba už jistat teďka. Přesně tak. Jo, a já zase mám informace, že snaha zase ty síly tříštit. A já myslím, že by to byla strašná škoda, protože po té, co vidíme výsledek těchto voleb, kdy SPD sice udrželo pozice, ale mohlo to být o několik procent více, o 5% více, kdyby se netříštili síly, protože tady 250 tisíc vlasteneckých hlasů propadlo. Ano, ano. A propadlo, protože se ty subjekty nedostali do sněmovny. Plus k tomu, když si přidáte ještě voliče ČSSD, KSČM, tak je dohromady 1 000 000 hlasů. 1 000 000 hlasů propadlo. Tuším, že dokonce psali, že to nejvíce hlasů za doby od dob vzniku České republiky. Ano, nejvíce hlasů. Ano, co propadlo, ano, ve volbách. Protože tady byla řada subjektů kolem 3-4%, který se dostali. Normálně ty subjekty jsou třeba 2 jenom, tady bylo několik. Takže znova říkám, my se snažíme být maximálně vstřícní, ale prostě tu podanou ruku musí taky chytit z té druhé strany. Že tak jo? Musí taky chytit z té druhé strany. Ono těch stran, co dosáhly přes 2%, tam byly, těch bylo málo. To byla Přísaha, Trikolora, KSČM a sociální demokracie. Tyhle 4 strany dosáhly přes 2% a víc. Ano. U Šlachta dostal nejvíc. A potom tam bylo dalších řada takzvaných vlasteneckých hlas stran, kteří získali 1,5%, 1,33% jako volný blok, a nebo to tam bylo neměřitelné množství. Ale například, když jsem si přečet, že získala strana, nebudu jí jmenovat, že získala strana 0,78% hlasů, no ale ono jich bylo skoro 6 tisíc. A těch stran tam bylo takhle hodně. Zbytečně. A nakonec to udělalo těch 1 000 000 propadlých hlasů. No, takže to je jako my se snažíme prostě tu spolupráci nastavovat. Jak jsem říkal, mnoho lidí s náma se integrovalo do SPD, už jsem o nich mluvil pořád několikrát. Dneska jsou někteří našimi poslanci už, jo, a takže to slučování nebo ta integrace probíhá úspěšně, jo, úspěšně s těmi, co opravdu chtějí táhnout za jeden pro vás a chtějí posilovat tu vlasteneckou scénu, jo, takže to je, takže já bych to rád pokračoval, musí chtít i ta druhá strana, to je jako samozřejmě, no a samozřejmě pro občany by to bylo super, protože kdyby tady vznikl pouze jeden, tak on tady je jenom jeden silný vlastenský subjekt, protože do sněmovny, do Evropského parlamentu se opakovaně dostává pouze SPD, ale kdyby tady byl ještě silnější, kdyby to bylo opravdu, to jsme byli se to netříštilo, tak by to bylo vlastně skvělý, protože
i voliči by měli tu jednu prostě alternativu, u které by věděli, že má pak potenciál skutečně být tím silným hráčem, tím ještě silnějším hráčem. Ovlivňovat fakticky politiku tohoto státu. Přesně. A to je přesně naším cílem, že jo, protože prosazování toho politického programu je cílem každé politické strany, teda každé té normální politické strany. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s předsedou SPD Tomiem Okamurou a bylo to pod vlivem toho svinstva, které se začalo dít ve sněmovně a zároveň nám nastínil, jak to asi bude pokračovat do té doby, dokud bude tato koalice u moci. Ode mě je to všechno, já se s vámi loučím. Tomio, děkuji, že jsi si nás udělal čas a jestli chceš ještě na závěr něco říct. Děkuji za pozvání, těším se zase na další pořad Svobodného rádia. No a držím vám palce, ať se ve všem daří a pereme se dál. No samozřejmě bojujeme, neskládáme zbraně, to je přeci úplně jasné. A musím říct, že myslím, že ta práce nám přinese toto volební období ve finále ovoce, protože když vidíme, s čím už začíná ta pětikoalice, tak přeci, jestli skutečně budou realizovat to, co říkají, tak přeci já to bych se hodně divil, kdyby uspěli v dalších volbách. Protože jestli opravdu začnou realizovat to, o čem mluví, tak to přeci není možný. Aby to lidi vydrželi. Že by získali v dalších volbách většinu, to přeci není možný. Protože opravdu lidem teďka bude s tou vládou těžko, protože to zdražování bude opravdu těžký a oni jak naslibovali všude možně všechno možný prostě v tom zahraničí, tak na to nebudou mít peníze pomoct lidem. No a budou odrbávat české budou odrbávat, když už tím taky začali. Už ono začali mluvit. Tak, vážení přátelé, to bylo opravdu všechno. Tomio, díky, že jsi si udělal děkuju, čas. Děkuju, taky a přeju hezký večer. A my teď si pustíme písničku a já předám vysílání Svobodného rádia Studia Beta dalšímu studiu. Ode mě to všechno, dobrou noc vám přeji.